že opýtal by som sa nejaké otázky tu sediacich pánov, ale samozrejme, hoci kto môže z hľadiska zdvihnúť ruku a jeho otázku do toho vložíme, uprednostní sa jeho otázka a môže dať nejaký dotaz, nejaký komentár, ktorý môže trvať pár minút kľudne a môže to doplniť. Že myslím, že ľudskejšie, než keby som ja tu niečo nasil, to je ľudskejšie. Ja by som sa chcel, týmto by sme otvorili takúto časť vzdelávania a prechodu tej spoločnosti Venus projektu. To, čo sme tu mohli počuť o všeobecnej semantike alebo o ľudskom správaní, je také možno všeobecné pre niektorých ľudí, ale je to ten základ, ktorý nás nasmerová k tomu, aby sme mohli tých ľudí začať vzdelávať novým spôsobom a troška inak. V prvom rade, ja by som sa chcel spýtať takú otázku, ako vzdelávať ľudí, ktorí nemajú záujem o niečo také, čo tu my dneska prejavujeme záujem, že sme tu v tomto počte ako sme, a ako vzdelávať týchto ľudí, ktorí absolútne ich to nezaujíma, nechcú sa tomu venovať ani svoj čas, ktorý možno majú. Každý si človek nájde nejakých 5-10 minút svojho času, ale chcel venovať niečomu inému, svojej rodine, zábave, hoci čomu inému. Prečo by sa mal zaujímať o takýto celospoločenský problém, ktorý zasahuje do rôznych odborov a každý človek predsa nie je odborníkom na každú túto oblasť, prečo by sa mal o niečo také celospoločenské zaujímať? Aby nevyzeral pred svojimi známymi ako blázon, že zaujíma sa o toľko odborov a pritom nevie byť pomaly v ničom taký extra odborník. Prečo by sa mal vôbec propagovať tento projekt Venus alebo zapojiť sa do neho? To by som sa chcel najprv spýtať Jakuba. Ja budu velice krátkej, inak to nedopadne dobře prostě tady. Ta fyzika je jasná, je to prostě jasný, to je konečná. Jestli pojedeme takhle, jak jedeme, tak jsme skončili jako lidstvo. Takže za mě je to takhle. Já nechápu spíš, proč by se neměl zajímat sám od sebe, jestli nechci nikoho urazit, jestli je to inteligentní člověk, kamarád lidí kolem sebe a chce, aby ty lidi se měli co nejlíp a žili si co nejkrásnější, tak se musí přece starat o to, co se děje. Protože dneska už jsme globální společnost a tak to je. Už to není my, anebo oni, ale jsme to my. Takže za mě takhle. Ale vidíme vlastně ty děje v našem světě, které způsobují to, že ty lidé se o to nezajímají. Momentálně konjunktura, na Slovensku je to vidno, lebo nám poklesla nezamestnanosť, rastú nám mzdy, ľudia sa chodia viacej zabávať, vidím to aj na svojich kamarátoch, je to proste tým spôsobom, nejdu do niečoho takého, ako je projekt Venus, že by teraz mali zlepšovať spoločnosť, lebo myslia si, že ten kapitalizmus funguje, že je to niečo, čo nám tu v pohode šlape, a kde by si videl niečo také, aby sa to tam zlomilo, že by tí ľudia sa naozaj začali zaujímať, že nebolo by to len tak, že jak je to teraz? No musíme vzdelávať sami sebe, takže ja musím vzdelávať sami v tom, jak to tým lidem predstaviť a říct im to těma slovama, ktorýma to oni chtějí slyšet. Protože jinak na to uslyšejí lidi v Africe, jinak na to uslyšejí lidi v Brně, jinak na to uslyšejí lidi v Německu. Takže tam je to i o tom sebevzdělání těch lidí, kteří chtějí vlastně vzdělávat, protože si tohle všechno musí uvědomovat a musí hledat ty cesty, jak to těm lidem udělat interaktivní, zábavný, cokoliv jiného. Tam koukám dotaz. Tak možná jednu otázku, padla taká zajímavá věta, že my versus oni. 99% správ, čo vidím, je, že politici alebo někdo stále vzbudzuje v ľuďoch strach z niečoho práve tým, že podsúva informáciu my versus oni. Vytvárajú nejaký konflikt, vytvárajú tým prostredie, aby ľudia boli viacej manipulátelní. Ako sa dá nejak efektívne bojovať práve voči tomu, aby si ľudia uvedomili, že nejaké my versus oni až taký zmysel nemá? Stačí sa pozrieť na naozaj politickú situáciu my versus oni. Oni fašisti, my versus imigranti, my versus někde, kde se mají. Já si myslím, že rozhodně se dá začít tam, že když bude třeba nějaká teďkom kampaň volební, tak se dá stát vedle těchto lidí a těm lidem dát jinou informaci. My nemůžeme nikdy nikoho nutit, my mu prostě můžeme dát jenom informaci, nějakým způsobem musí být pro ně zajímavá a každý už si s tím musí poradit sám. Tady opravdu, já vím, že se to špatně poslouchá, bude to těžký, je to těžký samozřejmě, ale jinak to nepůjde, že každý tu změnu udělá sám v sobě.
Dneska lidi se strašně naučili ukazovat na někoho ostatního. To nepůjde, protože lidi, to nejde, protože oni. Ne. První jsem já, u sebe udělám tu změnu a pak je cokoliv možný. Takže já souhlasím s tím, máte pravdu, je to tak. Podsouvá se tady my a oni, ale jediná cesta je prostě mít tu druhou informaci natolik zajímavou a hledat ty cesty, jak to mezi ty lidi dostat. Proto děláme takhle ty konference, jezdíme tisíce kilometrů, stovky kilometrů, aby jsme to prostě udělali. Jsou tady výborný nápady, už se taky pouštíme tou vlastně alternativní scénou, to jsou tady média, které hlásají tu alternativu a to jsou lidi, a ty posluchači jsou ty lidi, kteří už vědí, že je něco špatně, hledají nějakou změnu a jenom čekají, až se ta informace k ním dostane. A vy, když dáte dohromady kritický minimum, tuším, že je to něco okolo 23%, tak jste schopný něco změnit. Takže to nebude až tak nereálný, jak se zdá. Tolik asi za mě k tomu. Já bych myslel toľko, že to my alebo oni, to je ten klasický dvojhodnotový systém, buď alebo dobrý, zlý, a ten je asi všade prítomný v spoločnosti. A jediný spôsob, ako predísť tomu dvojhodnotovému systému, je poukazovať na iné alternatívy a poukazovať na to, že existujú aj iné riešenia, ako sú len politické. Alebo práve to je to, o čom pojednáva projekt Venus, rieši tieto naše spoločensko-ekonomické problémy a technickými riešeniami, ktoré sú reálne dostupné a videlo na to ich nejak vziať a použiť. Matej, vy chcete na tom niečo dodať, nie? Hlavne informovať nás, ako na jednej strane, do akej miery ľudia dôverujú médiám, a či sa šíri rozličné dezinformácie a bežný človek do akej miery si môže overiť nejakú informáciu, ktorú niekto z médií alebo z politiky sprostredkuje. Hej. Do akej miery máte prostriedky vôbec na overenie tej danej informácie, čiže tu na je problém informovanosť, dezinformovanosť a takisto spoľahlivosť. Spoľahnúť sa, že áno, ten daný subjekt, to dané médium mi sprostredkuje také informácie, o ktorej sa môžem oprieť a viem, že budú 100% pravdivé. A ďalšia vec je aj taká dôvera voči nielen tým médiám, ale aj voči okolí. A spolupráca. Hej, pretože celý projekt Venus je o spolupráci, že nie sme tam, hej, tá bipolarita ja versus vy, ale sme v tom všetci. Hej, máme jednu planétu, máme zdroje, máme technologické možnosti, máme výdobytky, len už len ten trvaj spraviť ten krok, ideme do toho. Hej, povedať si. A realizovať to. Ale na realizáciu niečo takéhoto, áno, treba najprv zmeniť to myslenie ľudí a možno o, neviem, 120, 150 rokov možno sa k tomu dopracujeme. Hej. Toto určite nie je projekt, že poviem si dnes, OK, stretnem sa s kamarátmi, jeden z tej oblasti, jeden z tej oblasti, jeden z tej oblasti, povieme si, ideme do toho a o 2-3 roky niečo takéto tu vznikne. Hej. Takže rozhodne seba dôvera, dôvera, spoľahlivosť informácií a takto by som zvolil. Tam vzadu, myslím, to si sa mal o taký jednoduchší dotaz, že ja si často, čo trošku politicky angažujem a vidím z iného uhla pohľadu, že kopu ľudí skrátka odmieta nejaký prístup k tým informáciám. Oni sú v takom nejakom svojom, také nejakej svojej bublinke. A viackrát som sa stretol s priamo odpovedou na to, že ten človek nechce prijímať nové informácie, že on je v tom niečom svojom, je skrátka zvyknutý na to, že dostane relevantný pohľad povedzme z televízie alebo z internetu, z nejakého mienkotvorného média, a on sám nemá záujem rozširovať to svoje portfólio s odôvodnením, že tieto médiá sú tu práve pre neho, aby jemu vytvorili ten jeho pohľad. Že skrátka, ako s niečím takýmto skôr, že ako sa cez takéto niečo dostať, pretože toto je vec, ktorú som videl nie jedenkrát, ale stretol som sa s tým masovo aj na vysokej škole, aj mimo. Čiže je to taká dosť ošemetná téma. Jako, no, keď chceš, tak můžeš tomu to něco povedat? No já s tím rozhodně souhlasím, je to tak a není to vůbec jednoduchý se k těm lidem dostat prostě. Ale nic jiného nám nezbývá prostě, no je to jenom o tom, aby jsme se sešli s těma lidma, kteří už mají nějaké zkušenosti, tak asi o tom popovídali a vymysleli nějaký plán, jak to těm lidem podat. My dneska zkoušíme tuto přednášku,
tu sérii přednášek, zkusíme to alternativníma médiama, zkusíme to prostě udělat i tak, že jdeme příkladem. V té Plzni opravdu chceme tohle postavit a já chci, aby ty lidi tam přijeli a cítili tu atmosféru a věděli, že ty lidi, co tam jsou, tak mají čas. Nemají hypotéku, mají čas, mají ty potraviny, žijou tu ekonomiku zdrojů. A že to jde, a já věřím tomu, já nejsem tak pesimický, jak tady kolega. Už z toho důvodu, že prostě my to musíme vyřešit opravdu tuhle generaci, protože veškeré ty věci ukazují na to, že to musíme zvládnout. A díky těm médium, i ty informační sítě a všemu, ta změna se naopak může stát velice rychle. A to jít příkladem si myslím, že je to, co je ta cesta. Protože já osobně se tomuhle věnuju strašně dlouho, moji kamarádi už mě mají dost, protože se asi všimli, že mluvím dost, jsem toho plnej. Ale někde mě jakoby zablázná a dneska, jak už jsem dal výpověď v práci, chci se tomu věnovat naplno, rozjíždíme to v té Plzni, tak už najednou vidím na nich, hele, a co budeš dělat? A ty budeš mít plát a děti už nenasypou plát. Říkám, nenasypou, ale já nechci už prostě být v tomhle tom a podílet se na tom konci, já chci, aby za mnou byla vidět nějaká práce. A jestli to znamená, že budu kácet stromy, sekat mítiny a rejt, tak to budu dělat prostě, protože to dává smysl. A myslím si, že být příkladem je ta cesta. Za chvíli ještě můžete počkat, já teda tomuto něco dodám. Většina lidí, kteří nemají nějakou motivaci, nemají právě proto, protože se nestretli s něčím novým. Je to jak ten, co jste ukazovali, ten člověk s těmi lepkami, protože neví, že může být něco lepší. On chce, aby mu podali ty média, protože neví, že když se sám začne o to zaujímat, že mu to může otvoriť nové obzory a může mu to zlepšit ten jeho svět. On si myslí, že toto je už dokonalé. Čiže tam ta seba motivácia alebo ta vnútorná motivácia může prísť aj tým, že mu to někdo ukáže, že vidíte, tu sa niečo deje a niekto ide príkladom, čiže ja môžem tiež to niečo dosiahnuť a môžem to dosiahnuť práve tak, že sa o to sám začne zaujímať tam, jak ten človek, ktorý sa o to sám začal zaujímať. Martin a potom tam. Ja bych možná ešte zareagoval tady pánovi. Základní potíž, nebo spíš príčina toho problému, proč sa lidé moc nezajímají, je ve školském systému, v současném konvenčním, kde vlastně děti od první třídy jsou posazeny do lavice a jim řečeno mlč, sed, nehýbej se, nebo dostaneš špatnou známku, na základě které potom si nevybuduješ kariéru a podobně. Poslouchej nás, budeš dělat to, co my ti řekneme. Udělají z nás v podstatě takové ozubené kolečko do toho systému, že každému tomu jednotlivému člověku dají jakýsi jeden obor a ještě velmi úzký. Je nám v podstatě zakazováno rozvíjet se přirozeně, to znamená všeobecně. Například dneska se často mluví o tom, že mnohem zajímavější nebo důležitější školy, vysoké a podobně, jsou charakteru úzce zaměřeného na jeden určitý obor, ve kterém se musíme stát odborníkem. A třeba o gymnáziích, kde je takový ten širší rozměr, tak to jsou, nevím, jestli jste se s tím také setkali, tak jsou vlastně jako oddalována nebo ponižována, nebo, jo, že vlastně v podstatě pokud člověk vyjde gymnázium, tak není pro potenciálního zaměstnavatele nebo pro společnost na takovém úrovni. Přitom člověk, který vyjde gymnázium, nebo má, nebo nejenom gymnázium, myslím spíš, který má takovýto všeobecné vzdělání nebo všeobecnější rozhled, tak je podle mě má mnohem vyšší potenciál potom se zaměřit na ty jednotlivé technické obory, který on si potom z nich vybere sám, kdy ho zajímá, protože řekněme si na rovinu, které dítě nebo který člověk ví přesně v kterém roce, co chce dělat, co chce být. Jo. Může se často třeba taky záleží na tom, co chtějí rodiče z toho dítěte mít a podobně. Ale jinými slovy, abych přišel úplně k tématu, tak proč ty lidé nevnímají nebo nemají zájem vnímat nebo se uzavírají do té své škatulky, jde o to, že jsou jednak frustrovaní z toho, co se všude děje. Ten přebytek těch negativních informací, které se na nás sune z těch médií, především mainstreamových, je neuvěřitelný, takže oni se tak nějak stahují do té své škatulky a degradují, rezignují. Vlastně přírodní zákon je takový, že buď se rozvíjíme, máme zájem, a nebo stojíme, stagnujeme a zanikáme. A ta společnost nás vede do té varianty, abychom se jako nezajímali, abychom spíš jako chudáci poslouchali, byli obětí a tak dále. Takže potíž je vlastně v tom vzdělávacím systému, kterému se ani nemůžeme divit, že nefunguje, neboť nemá finanční prostředky, úmysl nemá finanční prostředky, protože když se podíváme na to, jakým způsobem funguje třeba fungují centrální banky, jak obchodují z politiky, jak vůbec funguje celý ten systém, tak můžeme zjistit, že peněz je neomezené množství, tam je spíš problém v té technické stránce. Já bych to řekl. Zkrátka je na nás, abychom se začali zajímat o sebe, o své okolí, protože pokud vidíme ty negativní informace, které tady jsou, tak si můžeme vybrat, můžeme teda zakrnit a nezajímat se o to ostatní, anebo prostě
se zapojit, zjistit, proč začít hledat ty příčiny, proč se ty věci dějí, neřešit to přes politickou cestu, protože když se podíváme, jakým způsobem dneska politici fungují a komunikují, tak to je jeden hráč na druhého, druhý na třetího a tak dále. Ale ve skutečnosti nic neřeší. My nemáme politické problémy, máme technické problémy. Špatné využívání zdrojů, vzdělávání je vlastně velmi zastaralé. Celý ten socioekonomický systém je naprosto zastaralý a neefektivní. Není možné je reformovat. Je prostě potřeba ho celý nahradit, to, co mluví ten Venus projekt. Takže jedině, proč se ty lidi takové chovají, nebo proč jsou takové uzavření, je, že buď si nevěří, nebo jsou nějakým způsobem takhle tím systémem do toho bodu úmyslně dovedený, ale přesto čekají na ten svůj takzvaný biosociální plán, kdy se jim něco konkrétně stane, něco jim konkrétně přihodí. Tenhle ten člověk třeba musí přijít do zaměstnání, musí prostě zjistit, že už z toho není cesta ven. To je teprve ten impuls většinou, kdy se tenhle ten spanatizovaný nebo člověk s méně informacemi naprogramovaný tím systémem začne zajímat o to své okolí. Teď je otázka, kdy to přijde, jestli dostatečně brzy, že se z toho nás tu dokážeme jako za pomoci té spolupráce dostat, nebo jestli to bude až za tou hranou, takzvaně, kdy už dojdou ty zdroje, už to nepůjde. Každopádně každý ten člověk má nějaký svůj potenciál, nějakou tu svoji hranu, nějaký ten svůj biosociální tlak, který na něj zapůsobí a spustí ten impuls pokračovat. Tohle to, nebo se začít vzdělávat a začít zajímat sebe okolí. Děti to mají přirozeně, člověk to má přirozeně od narození, my jsme akorát tím systémem, tím zastaralým školským programování k tomu, aby to nefungovalo, abychom se nezajímali. Pokud se změní celý systém vzdělávání společnosti, jakože se změní a on už se mění, protože v tom přechodném období do zdrojové ekonomiky už jsme, tak potom nastane obrovský boom těch informací a toho zájmu a toho lidského potenciálu. Takže tak to vidíme, nechci to nějak dlouho natahovat, můžeme se o tom ještě se můžu zeptat, jaký byl přesně ten dotaz ještě jednou? To byla skvělá taková poznámka z mého pohledu, že... Já jsem zaznamenal, že jste mluvil o politici, že se... Že se zkrátka zvyklí na to fungování establishmentu také, jaké je, že které jim dává všechny ty jich nějaké, prostě nazvíme to prvotné potřeby, které mají, a vnímají to jako něco pozitivné, že OK, toto je fajn, tak toto zkrátka funguje, a proč by som ja do toho mal rýpať, proč by som ja něco mal meniť, keď všetko je zaužívané, a právě to je ten zrejme ten bod, čo bol načrtnutý, že príde ten zlom, ktorý keď sa to človeka začne bytostne dotýkať. On keď má niečo, čo je vzdialené, hej, či je to už politická situácia, alebo je to ekológia, je to proste akýkoľvek vedný odbor, a pokiaľ sa to jeho bytostne dotýka, tak to nezaujíma. Presne tak, je to tak, jak říkáte, úplne presne. To znamená, že není to ještě pořád o inteligenci, ale o těch jako biosociálních tlacích, které vlastně jsou tím spouštěčem nějaké změny. A to se vlastně děje už 200 let zhruba od technologií, protože ten peněžní systém je zastaralý, co se týče správy zdrojů, a tam vlastně ta technologie to narazila. Jo? To znamená, respektive ty dva systémy na sebe narazily a nejsou schopni fungovat současně. Protože peněžní systém potřebuje dvě věci: nedostatek a možnost růstu. Jo. V okamžiku, kdy máme nasycený trh nebo vlastně uspokojené potřeby lidí, tak se budou vymýšlet záplaty, aby to ještě mohlo fungovat, takže zkracování životnosti výrobku a tak dále a tak dále. Potom úprava peněžního systému v roce 1913, jo, FED a tak dále. To znamená a války, prostě další konflikty, které vlastně musí následovat, vyčerpávání zdrojů, protože ten systém je strašně neefektivní. To znamená, že jakoby neudělají to lidé, kteří na tom systému bohatnou, protože je logické, že to musí vždycky udělat někdo nebo nějaká skupina, které se to bytostně dotýká. A to jsou vlastně ty přírodní zákony, protože všichni se vlastně vezeme na vlně energie, ale máme rozdělenou společnost a řízenou společnost. A ta společnost musí být řízena do té doby, než to lidstvo jako celek se sjednotí na těch základních principech, a to sjednocení zase může nastat na základě vzdělávání, což je samozřejmě jiná forma. Máme dvě formy vzdělávání. Jedna jsou ty jako biosociální tlaky, to je to přirozené, a ta klasická, proč vlastně vzniklo školství vůbec v historii, protože lidé nemají rádi bolest, chtěli napřed pochopit, jak ty věci fungují, a potom to předávat na další generace, aby se vyhnuli vlastně těm tlakům. No a samozřejmě, o co víc máme lepší vzdělávací systém, o tom menší máme ekobiosociální tlaky. Jo, a naopak, to jsou spojené nádoby, takže potřeba... A co se týká té jedné otázky, kterou považuji za důležitou, jak přesvědčovat lidi, protože to je právě to... Já s tím mám velice dobré zkušenosti, co se týká přesvědčování lidí, protože jsem podnikal, takže vím, jak funguje trh.
Vím, jak funguje motivace penězmi a vím, proč přesvědčovat a proč politici přesvědčují. Ale tohle to není naše cesta, abychom přesvědčovali lidi, protože jestli chcete společnost, která má fungovat na principu, kdy je každý svobodný a každý si dělá, co chce a každý vlastně ten potenciál zvyšuje zcela přirozeně, tak nemůžete nikoho přesvědčovat, protože nikdo z nás neví, jestli má tu pravdu, my nejsme bohové. To znamená, potřeba se na to dělat obráceně. To, co můžeme změnit, je sami sebe, protože jsme to my. Já si můžu zvolit, co chci udělat zítra, na čem budu pracovat, jo, a tak dále. A šířit ty informace, to sdílení je přirozené, ale ne přesvědčování. Přesvědčování je výplod starého systému myšlení, je to výplod marketingu. Jo, stejně tak politika potřebuje sehnat voliče a tak dále, lidé. A myslí si, a oni to myslí dobře všichni, jo. Tam nejde o to, že by to bylo nějak cíleně určeno na to, aby prostě, ale je to mechanismus, je to to ego, které se prostě programovalo, je to kulturně daný tím prostředím, jak jsme byli vychováni, a vlastně celý ten systém se veze, sám sobě uzavřený a veze se na program, chováme se jako roboti, ne jako inteligentní bytosti, jo. To, co vštípíme dětem, tak oni se pak chovají, protože to vidí kolem, společnost, zařad se, jo, a finance to celé řídí. Koridor finančního toku vymezuje veškeré naše myšlenky v rámci ega teda. Pokud ovšem ty ekobiosociální tlaky převáží, tak se citlivější lidi začínají probouzet dříve. Jo, a to jsou potom začínají pátrat po tom vzdělání, po těch informacích. A v okamžiku, když začnou pátrat, tak to si o tom rozhodnou sami. To nebyli přesvědčeni námi, ale přírodou. Jo? A jediný úkol, co máme my jako, nebo respektive projekt Venus a dejme tomu hnutí Zeitgeist, je jediný. Jo? Pracovat pouze pro sebe, dělat to, co nás baví a dělat to nejlepší, co umíme a sdělovat ty informace nebo sdílet ty informace nenásilnou formou. Protože všechno ostatní už je zařízené. Jo, v okamžiku, kdy my to zvládneme sami sobě, ta příroda se za nás o to postará, protože já nechci být diktátorem, ale ta příroda je diktátorem, protože my už diktátora máme. Jo, takže nám stačí dělat jenom tu jednodušší práci. Jenom práci na sobě, jo, jak se někdo říká, to je možná těžší, že jo, ta práce. Protože je lepší nadávat tomu druhému, že on za to může, než sobě. A naučit se žít v tom světě, v jakém jsme teď, jakože to nejlepší, co máme, protože ve své podstatě my máme to, co si zasloužíme všichni. A pokud tady to něco nezměníme, tak se nemůže změnit naše okolí. Každý z nás může ovlivnit své okolí, jo? Svým myšlením, protože to, co šíříme, to, co říkáme, a jak jsme o tom přesvědčení, to rozhoduje. To je vlastně to, jakoby, mně je jedno, co uděláš, ale já si řeknu svoje a už nemám z toho špatný pocit, že si o mě myslí, že jsem blázen. V okamžiku, kdy tohle to pomíne, jo? Že přestáváte být závislí na názory ostatních lidí. Jo? Oni ve vás ucítí pouze tu osobnost, kterou jste si vybudovali a ze které se můžou inspirovat. Jo? A ta nová společnost je opravdu jiná, protože politika je o tom přesvědčit někoho, že my máme pravdu. Podívejte se, jak je rozleděný svět, východ, západ a ten západ, co dělá a tak dále. Analyzovat ty problémy vědecky. Vědecká metoda je jedinou metodou, která je naprosto neutrální a nemá ego. To znamená, vědecká metoda nám říká, protože je tam neustálá konfrontace s přírodou, s těmi experimenty, s těmi výsledky. A každý z nás je vědecká laboratoř na této planetě. Každý člověk sám zkoumá svůj vlastní život. Jo? A potom to konzultuje s ostatními, jestli taky na to přišel, jestli mu to taky tak funguje. Jo? A my se sjednocujeme právě na těch poznacích. To znamená, my najednou přestáváme být rozdělení ideologiemi a najednou se začínáme sjednocovat na tom, co je důležité. A tohle to nechce vládnoucí třída. Ale ne, že by to byl záměr. Ale on je to na programu v tom mechanismu, protože lidé, kteří jsou zvyklí na moci, rozhodně to jak droga, nechtějí ji ztratit, nechtějí, a vědí, že ta moc se dá udržet pomocí finančního systému, který stejně se zhroutí. A oni vědí, že to hroutí a snaží se dělat, jak se říká, umírající zvíře nejvíc kope. Podívejte se, co dělá západ vůči východu. Jo? To jsou neuvěřitelné věci. A je to nádhera, když se na to podíváte z tohoto úhlu pohledu, když to můžete zkoumat. A baví vás to, protože vám to otevírá, že říká, to je paráda, že už dneska víme, jak to funguje. Ty principy, a to už není o názorech. A tohle to klidně potom řeknete v České televizi, v různých dalších médiích, až se tam dostaneme jednou, až se třeba někdy prosadí zákon, možná ne, možná nějaký piráti to třeba prosadí, kteří stejně nikdy nevyhrávou volby, protože prostě se tam nedostanou tyhle ty myšlenky. Takže to musíme dělat my tak mezi sebou, stýkejte se s lidmi jenom prostě a pracujte ve volném čase, jenom na sobě, ne na těch druzích. Protože nechceme být diktátorskou společností. Každý člověk přece může mít svoji volbu a bude sdílet tu svoji volbu v rámci celku a podle toho se potom vypočítá to, co je možné a ta efektivita vzroste o několik řádů toho systému. Jo, takže prakticky z toho vypadne, že
planeta uživí 1000 miliard lidí, ale tolik lidí samozřejmě tady nemusí být. Ale když se zefektivníme, tak uživí. A člověk si může dělat, co chce, protože přírodní zákon funguje jednoduše. Jak takový ten klasický dotaz. No a když nebudou peníze, co lidi dělat, budou se flákat. To je proti přírodnímu zákonu. Ten člověk, který zůstane měsíc ležet někde doma, tak umře. Protože jeho organismus přestane fungovat. To nejde. Jo? Ten smysl života je v té kreativitě. A každý z nás dostal při narození určitý talent, který v tomto systému nemůže použít. Proto jsou více inteligentní lidi a méně, protože systém je rozdělit. Ty na to máš, tak jo, tohleto. Ale přitom ty lidi v jiné společnosti by byli rovnoměrně možná rozdělení a každý by byl odborníkem v tom, s čím se narodil, jo? A mohl se rozvíjet do nekonečna. Je to strašně jednoduché, když to člověk vidí v těch souvislostech, jo? A potom zjistíte, že politika není tou cestou. To je ta masa lidí dole, která řekne, my přece můžeme okamžitě porušit ústavu, zákony, všechno. Protože když se sjednotíme na tom a ta ústava bude porušovat naše přirozená lidská práva, tak ta ústava nemá pro nás žádný smysl. Stejně tak nemá a stejně se porušuje, porušují oni, jo? Protože můžou a přesvědčí lidi, že je neporušují. A lidi tomu uvěří a myslí si, že všechno funguje, jo? Nefunguje, ale funguje to v podstatě, když to vidíte, jo? Tak to jasně. Se možná rozvítala. Já bych se mi povedal, že velmi dobrý vstup, lebo aj toto máme s českým Zeitgenstem do společné, že máme všichni všechno společné, jo. Nejenom hnutí Venus. Já teďka to nějak nerozlišuju, protože mě zajímá, jestli je to politik, nebo ten, nebo to. To je nálepka. Mě zajímá ten člověk, co si myslí, jakým způsobem postupuje, jestli má kritické myšlení. Jestli prostě ne kritizovat někoho, ale kriticky se podívat na své vlastní, ne toho cizího, na své vlastní myšlenky. Proč si myslím to, co si myslím? Kde se to vzalo, co si myslím? To je práce na sobě, to je celé. A mě tam to zaujalo, že momentálně nie je možné se moc dostat do těch hlavních médií, spravodajských. To by měl být náš cíl. No to je náš cíl. Momentálně jsme tak různě po těch alternativních médiách. Já sám jsem byl jednou času, asi to byla možná hodinová relácia na Slobodnom vysielači Slovenskom. Mal jsem tam v rychlosti spomenout projekt Venus, nemal jsem na to velmi veľa času. Zhruba 30 minut jsem rozprával s nějakými prestávkami, možná nějaký 3/4 hodinu. A skákal mi tam do toho jeden nacionalista, ktorý mi to konfrontoval s jeho názormi. Samozrejme, on mal svoj asociačný systém už vybudovaný, svoje názory a celé to tam zhovadil tým pádom. Bolo to konfrontačná relácia, ako keby. A ja som to tam snažil sa tak ľudsky vysvetliť, ale aj mi potom volali ľudia do tej relácie alebo po relácii, súhlasili so mnou. S tým človekom paradoxne nie, lebo on to bral veľmi agresívne. Ale aj tak, veľmi veľa ľudí on vlastne týmto odohnal. Keby tie relácie, alebo dostali by sme sa robili na nejakých reláciách, alebo programoch, alebo by to boli nejaká YouTube televízia, kde by tí ľudia si sadli a rozprávali sa, jak čo vylepšiť a každý čo vie do toho dať, to by bola podľa mňa veľmi dobrá cesta, ako momentálne sa prepracovať aj do tých hlavných médií, že by uvideli, že sme proste vybavení nejakými informáciami, máme nejaké poznatky z nejakých oborov a že nie sme proste blázni a že sa tam vieme týmto spôsobom dostať. Ale áno, souhlasím, ale určite zapomeňte na to, hodnotiť sa, že jak sa na vás ostatní dívajú, to vôbec nie je relevantní. Ja som s ním taky bojoval, když som byl ešte dítě a tak dál. A to, ale jakmile ale člověk získal určitý přehled a potom v roce 2008 to potom vzal takový ten sešup, jo. Já říkám vždycky každému za posledních 8 let jsem se naučil nejvíc v životě. Ale pak je vám to jedno, protože ty lidi si totiž o vás myslí to, co si myslíte, že si myslí, jo. Ve své podstatě je to velice podobný fenomén, že když já si vůbec nepřipustím, mě to ani nenapadne a mě dokonce je úplně jedno, jestli si kdo mě myslí, protože já to ani nevím, co si myslím, mě to nevadí. Dokonce bych byl dokonce rád, kdyby si myslel, že jsem blázen. Jo? A jakmile to přijmete, stačí to jenom přijmout. Ty lidi si to nikdy v životě myslet nebudou, protože ten člověk asi něco ví. Jo? Protože vy je přesvědčujete tím sebejistým postojem. Protože v tom máte jasno. Pokud vy máte jasno v těch věcech, není možné, aby si někdo myslel, že nemáte jasno, že jste blázen nebo něco, jo? To není možné, jo? To je přírodní zákon, to mám uvěřený. Myslím, no, takže že tam zavolala otázka jedna. Takže... No, já jsem chtěl právě, že se mě stává, když mluvím o tom projektu Venus, že někdo řekl, že to je komunismus.
Jo, to se to je. To je zeitgeist, taky komunismus. My tam máme články. To máme minimální komunikaci, na to vidím. Posluvám odpovědat, takže myslím, že a jako by mohl podobně. To se vždycky Aba já vím, že k tomu povedať, ale radši by som... Jako slyším to taky, je to spíš takový postkomunismus, mi kamarádka povedla, tak říkám, že to je postkomunismus. Co to je, tyjo? Komunismus tady nikdy nebyl, myšlenka OK, no. Ale prostě jsme pořád lidi, nějakým způsobem se můžeme domluvit a je úplně jedno, jak to nazveme, prostě já to... My to téma už máme docela, my to téma už máme hrali. Já bych možná těm lidem odpověděl otázkou, dobře, tak definujte mi pojem komunismus. Na tohle to nedokáže nikdo odpovědět, protože komunismus nikdy neexistoval. Co, oni si to, lidi se to strašně pletou se socialismem a to je obrovský rozdíl. Komunismus byl původně cílem, ale finanční tok, monetární systém to zavedl někam úplně jinam, což není kompatibilní s komunismem. A pokud se chcete třeba podívat na to na rozdíl mezi komunismem, hnutím CGS a News projektem, tak vás můžu nasměrovat na článek Duch doby CZ, kde je komunismus versus hnutí Zeitgeist. Myslím si, že do toho spadá i Venus projekt. Tam je to na jedné A4 velmi stručně vysvětlené, jaký je rozdíl mezi komunismem a hnutím Zeitgeist. Obrovský. Já bych se vzpomenul také tři hlavné body. I když bych řekl, že to je naprosto nerelevantní. My jsme to tam uvedli, protože se někteří na to ptají. Ale já říkám, to je naprosto nerelevantní otázka, protože vůbec není důležitý, jak se to nazve a co to je, protože a je to úplně samozřejmě jiné, ale určité myšlenky jsou tam byly dobré, když se nemohli uskutečnit, pak jsou zase myšlenky určité něčem jiném dobré. Vy musíte brát pouze myšlenkový tok a řešení problému. Co chcete? Chcete mít politický systém nebo chcete žít šťastně a svobodně a nemít problémy a přitom ten systém se nebude nějak jmenovat například, jo? Jo, to znamená, že to je ta kategorizace, bavili jsme se tam předtím, že kategorie jsou dobrá věc, ale potřeba mít na paměti, že jsou to jenom kategorie a je potřeba opravdu si dávat pozor na to, jo, protože ty pojmy se můžou lehce předefinovat a tak dál, ale ti lidé opravdu, pokud nemají vzdělání, nejsou imunní. To znamená zvyšovat svou imunitu tím, že vlastně se neustále zabývám něčím. Já bych měl takto, že tím, kteří jste předu a nevidíte, že za vámi jsou otázky, tak můžem to nějakým gestom naznačit. Například ano, to, že jo, já, hlasím, jo. Tam zadbula otázka, aby som nechal prestať. No tak vlastně k tomu přirovnání ke komunismu vlastně částečně souhlasím, protože vlastně komunismus je ideologie o v podstatě utopické společnosti, ve kterém všechno patří všem. A to podle mě u projektu Vína se tak trochu souhlasí. Vzhledem částečně taky vzhledem k marxistickému citátu každý podle svých schopností, každému podle svých potřeb, tak myslím, že to i teď jako jisté paralely má. Já bych som povedal k tomu možno toľko, že veľakrát sa stretávam presne s touto otázkou komunizmus versus projekt Venus a najčastejšie je tam uvádzané hlavne to, že projekt Venus má v tej svojej spoločnosti, ktorú chce, aj nejakú metodiku, má tam proste nejaké nástroje, má nejaké konkrétne riešenia na niektoré problémy, ktoré komunizmus v podstate sa ani nezrealizoval a ani nemal na niektoré tie body, lebo tá teória bola vyvíjana niekedy medzi 19. a 20. storočím, dneska žijeme 21. storočie a tá metodika aj všetko je úplne iné u projektu Venus. Čo v podstate ani u toho komunizmu ani nebol. Ďalej by som tam iba dodal, že komunizmus sa veľmi spája práve s projektom Venus kvôli tú bezpeňažnej spoločnosti. Že si povedia ľudia, no bezpeňažná spoločnosť a nejaká diktatúra. Lenže tu bola možno nejaká diktatúra strany za bývalého režimu, ktorý mal nejaké znaky socializmu, ale to nebol komunizmus. To sa nedá moc takto nepovedať. Sú tu zamieňané presne tieto ideológie a presne s projektom Venus a zdrojovou ekonomikou a veľmi nesprávne a myslím, že toto by sme mohli vysvetliť veľmi dobre aj v nejakých reláciách alebo v nejakom niekoľkominútovom videu, ktoré by sa dal na tie alternatívne médiá alebo iba na nejaký YouTube, aby si to niekto nenálepkoval niečím, že to je nejaké zlé médium, tak od nich nič nezoberiem. Lebo sa mi stáva, že keď som bol aj na tom slobodnom vysielači, povedali, že toto je také médium a také chodia tam nacionalisti a neviem čo, tak ani vás nebudeme brať, že aj vy ste všimnutí. Čiže tým pádom je lepšie to dať možno na YouTube, nedať to na nejaké neistestie médiá alternatívne, ísť svojou vlastnou cestou a tí ľudia, keď to uvidia tam, tak podľa nám tam dajú skôr za pravdu, než cez tie veľké médiá. Ale ja by som sa, padli to aj dobré otázky alebo také body k tomu vzdelávaniu.
ještě na začátku a tam bylo dost o tom vzdělávání troška dětí spomenuté. A to bych se chcel hlavně tu spýtať panelistov, že jako vidí to vzdělávání té budoucí generace, která vlastně bude následovat po nás a bude to celé ťahať. To by som sa chcel spýtať najprv síce chalanov, ale aj Matej, on je učiteľ už nejaký rok na Slovensku, tak chcel by som sa spýtať aj potom jeho, že jak to vidí u tých menších detí, ale jak to vidí u tých väčších detí. Najprv by som mal rýchlosti, že jak by vedeli chalani na toto odpovedať. Ja myslím, že určite každý musí začít u sebe a svých detí, pretože to dítě to první oslyší od nás. Takže když to budeme mít v hlavě srovnaný my, budeme to učit svoje děti, to přijde do toho systému, jestli ještě pořád to bude tak vzdělávání a my mu vysvětlíme, ať teda splní ty věci, ale budeme ho učit jinak, anebo ho dáme do školek, anebo sami budeme zakládat školky, školy. Vlastně to taky takhle plánujeme, už se k nám přidali dva učitelé, chtějí rozjet školku a ty děti potom vzít i rovnou do školy a učit je to úplně jinak. Kriticky myslet, vysvětlovat jim věci, ukazovat jim věci a musíme začít zase u sebe a u svých dětí. Ja by som sa ešte doplnil, má projekt Venus k tomuto, lebo toto neviem, má k tomu nejakú metodiku na svoj vlastný štýl vzdelávania, viem, že Montessori má nejakú metodiku, je tu Waldorfská škola, ktorá má metodiku, má projekt Venus vôbec nejakú metodiku k vzdelávaniu? Tam nemá oficiálne, sú nejaké určite veci, sám sa priznám, že v tomhle úplne nejsem tak zběhlej, ale tam je to zdravý rozum, tam si myslím, že není co řešit. Každému člověku dáte ty informace, po kterých on chtí. Vy mu ukážete svět a on sám si vybere, vy ho necháte, vy nemusíte, jak tady pán zmínil, ta příroda funguje, prostě ta zvědavost funguje, každý má v sobě něco, co ho zaujme, tak jenom necháme prostě a dáme jim relevantní informace, to je celý. Tam je ještě jedna důležitá věc, já to zase musím říct, co bylo výborně na školství za socialismu, to opravdu ty systémy měly svoji výhodu, ale samozřejmě nebyly dokonalé. Jako to vzdělávání, to, co opravdu ten člověk potřebuje. Ta základní docházka si myslím, že je důležitá, protože ty děti se sice potřebuje mít nějaký základní vzdělání, aby se potom mohlo rozhodnout. To znamená matematika, fyzika, tady tyhle ty věci, teorie systému, to teda později. A než teda, to je ta základní střední škola, dejme tomu vysoká škola, to už je podle výběru. A dejme tomu ty soukromé školy a tak dále. Tohle je opravdu věc, už ani ne hnutí CGS nebo projektu Venus, jo? Proto říkám, že to je vlastně už věc jednotlivých, jak se ta společnost prostě bude rozvíjet, formovat. Ale to, na čem se asi sjednotíme, že opravdu to základní vzdělání tam nějaký být musí a musí být na vysoké úrovni, na vyšší úrovni, prostě učit ty děti ne nějakých ideologických záležitostech, jo? Jako je třeba market, trh a podobně, nebo nějaká ideologie levicová nebo pravicová v občanských naukách a podobně, ale opravdu se na tím, tam prostě, pokud už nebude peněžní systém, už to samozřejmě bude mnohem lepší, protože tam ta motivace už tím trhem nebude a nebude to školství napadáno tím trhem, co má učit a co nemá učit. To znamená, že tam jakoby ten donucovací mechanismus padá. A naopak, to, co tam bude potřeba, je vytvořit ty podmínky, aby to vzdělání bylo co nejvyšší ve všech oborech, a samozřejmě v těch základních vědeckých disciplínách přírodních. To znamená, protože na tom jsme závislí jako lidstvo. Jo? Na tom, abychom nastavili vlastně sítě, programy, propolisujet zdroje, technologie. K tomu je potřeba odborníků a ty odborníci potřebují mít základní vzdělání. Samozřejmě o té cestě potom si může rozhodnout každý sám, že kterým se nepůjde. Ale každopádně jakási docházka v tom dětství bude nutná. Jo, z mého pohledu, toto je názor, toto není vědecký poznatek, toto je názor, co teďka vyslovuju. Já si myslím, že bude muset aspoň na začátku, a jestli to lidstvo se bude nějakým způsobem vyvíjet, že se to nakonec nějak ustálí do nějakého přirozeného stavu, to už je potom věc už vývoje v té vlastní zdroje ekonomice. Ale myslím, že na počátku bude nutno ještě určité pravidla dodržovat minimálně jako dítě. Jo? Ale říkám, tam to bude široká škála věcí, které si dneska ani dokážu představit vůbec. Takže, ale to není jakoby náš úkol, protože to se stejně už jakoby děje, i když horko těžko, jo, ale děje pomalu. Zadu otázka. No, já jsem koukal právě na nějaký ten dokument z Frisky, on tam říká, že by zrušilo to známkování. Že? To jo. A to dítě pak koukal, že dostal horší známku, jak je to možný, on je blbej. To je pravda. To spíš bylo zrušit známkování, že jo? Tomáš, ty bys si něco dodal, lebo podle mě i vy, jak tu jste, a i já, chceme mít svojich dalších potomků. A jak byste to, vy na to, jak na to vůbec pozeraš ty, na ten projekt Venus za vzdělávání vůbec? U těchto aj hlavně malých dětí.
z môjho osobného pohľadu tiež si myslím, že to kritické myslenie je naozaj veľmi potrebné. Napríklad v detstve, keď má dieťa 5 alebo 6 rokov, tak naozaj sa nepotrebuje, naozaj nepotrebuje čítať knihy typu Išla kravička Bobasienku Mumu, hovorí kravička Bebe, hovorí ovečka. Pretože tam neexistuje žiadna informácia, dieťa sa z toho nič nenaučí. A deti sú zvedavé, deti sa dokážu pochopiť aj vedecké rôzne koncepty, dokážu pochopiť kritické myslenie, tak prečo by sme ich to nemali učiť hneď od útlho veku, nech majú nástroje, s ktorými dokážu potom skôr pracovať. Tady bych to jenom doplnil krátce, že my se rodíme s vědeckým myšlením, akorát, že potom ten systém to v nás potlačuje. Jo, například tím známkováním, potom vlastně penězi a tak dále. Takže to, my jsme se narodili jako vědci všichni. Jo. A teď jenom potřeba v tom pokračovat, nechat tomu volný průběh a rozvíjet se. Zdokonalovat. A vzájemně interagovat. Jo. Vyměňovat si informace, sdílet bez patentů, bez autorských práv. Jo. To je prostě to, co nás pořád brzdí, jo, celou dobu. Takže ano. Tak teraz môžem predať slovo Matiu. Ja som na toto najviac zvedavý, pretože práve, jak som spomenul už viackrát, je tu niekto, kto dlhé roky učí a vie niečo o tom, vidí tie deti, jak vnímajú momentálne a jak by to on nastavil, alebo čo vidí ako taký posun. To by práve ma zaujímalo, že ak to Matej vidí v škôlstve od malých detí, ale potom až k univerzitám. Dobre, a čo sa týka malých detí, tam nie som na domácej pôde, keďže učím na strednej škole. Ale určite ako známkovanie škála 1 až 5 kompletne zrušiť. Ako ja osobne presadzujem, aby som mal zostať aktuálnejšie pri tom hodnotení, tak to riešiť cez percenta, ako škála 0 až 100. Ale áno, samozrejme, znovu je to vymedzenie, limitovanie. Ty vieš niečo na 60%, ty vieš niečo na 80%. Hej. A v rámci je nutné a ako povedzme, preberala by sa nejaká látka z fyziky, z chemie, neviem z čoho. Teraz je nutné samozrejme ten učiteľ, aby overil, do akej miery to dieťa rozumie tej danej látke, aby mohlo postupne pokračovať a naberať ďalšie na seba ďalšie informácie. Čiže tu je tiež nutné vziať do úvahy to, že či to budeme hodnotiť, ako to budeme hodnotiť a hlavne čo je cieľom toho nášho hodnotenia a cieľom celého toho výukového procesu. To je prvá vec. Druhá vec. A keď som prekladal magazíny Venus projektu, Fresco tam spomínal tiež napríklad, že by sa odbúrala, zrušilo by sa zadeľovanie detí podľa ročníkov, ale zameriavali by sa na záujem, povedzme. Čiže v prípade predškolského ako škôlky, základná a stredná škola, tam sa dá, povedzme, zadeliť, že áno, tu je skupinka študentov, ktorí majú 8, 12, 7, 6 rokov, ktorých, ja neviem, baví zemepis, geológia. Tak by sa venovali konkrétne tomuto. Čiže tu nás sa už nastavuje nie cez ročníky, ale skôr modulovým systémom, že proste zameriavame sa na istý modul alebo isté spektrum informácií, ktoré im vzdelujeme. Hej. A čo sa týka ako motivovať, hej, to je tiež ďalšia vec, ktorá by sa mala vyriešiť, pretože inak dokážete motivovať 6-ročné dieťa, inak motivujete 10, inak motivujete 15-ročného, inak motivujete dospelého. Hej. Určite by sa malo zohľadniť tá veková hranica, čiže napríklad malému dieťaťu, síce tu si tu spomenul s tou kravičkou, hej, ale malé deti aktuálne sú naviazané na tú vizuálnu stránku, čo im veľmi pomáha pri reakcii a interakcii s prostredím. Hej. Ako je to platné aj pre dospelých, hej. Aj dospelí sa radi hrajú a je to lepšie fungovať takýmto hravým štýlom a doslova, že proste človek to až nie že vedome, ale ako podvedome prijíma tie informácie a teraz zrazu, že ty prďo, ja som sa to naučil. Hej. Pretože to bolo istým spôsobom mu prezentované tak, ako mu jeho vyhovuje. Ale tiež zase tu by sa potom muselo dojsť k nejakým psychologickým analýzam, že ty sa učíš takto, ty sa učíš takto, ty sa učíš takto, hej. Tebe ide skvelé analýzovanie, tebe ide, ja neviem, ty potrebuješ, ty si závislý na poli, čiže potrebuješ holistický prístup,
ty potrebuješ analytický prístup. Čiže aj toto by sa malo zohľadniť, ako sa vlastne človek učí dotyčný jedinec. Pretože áno, všetci vyrastáme v odlišnom prostredí, tým pádom máme odlišné návyky a teda otázka, dá sa to všetko paušalizovať na všetkých rovnaký spôsob, ako nie je to, môj osobný názor, nie je to dobré. Hej. Dnešná, ako prebieha dnešná výuka? Máte učiteľa, ktorý má 25 detí. A prejde sa nejaká časť, potom sa otestuje a ty to vieš na 5, ty to vieš na 3, ty to vieš na 1. Ale učiteľ by sa mal vedieť, čo najindividuálnejšie venovať jednotlivým študentom, čo pri množstve 25 študentov je heroický výkon, otvorene si povedzme, a všetci sme boli na školách a vieme, ako to funguje, čiže v tomto prípade by sa muselo zameriať na malo triedky, čiže povedzme 3 až 7-8 ľudí, povedzme strieľané čísla, čím vlastne učiteľ dokáže pracovať s tými deckami plnohodnotnejšie, vie s nimi preberať hlbšie danú tematiku. Možná si můžu doplnit, no, jasné. Jenom rychlosti doplním k tomu. Jo, hned, to bude pár vteřin. V podstatě si můžeme představit vedle sebe zvířata. Opici, slona, žirafu, rybičku, fakvárku, krokodýla. A dáme jim úkol, vylezte na strom a budeme podle toho hodnotit. Ano. Já jsem se tady o ty alternativní školy taky docela zajímal a moc se mi líbil koncept, myslím, že to je Samrahil, se to jmenuje. Kde vlastně ty děti si tak pak nějak jakože fungují víceméně na začátku samostatně a během prostě nějakých měsíců se to dítě vystředí, najde si ten svůj zájem a jeho úkolem je potom přidat to zase tomu následujícímu ročníku. Takže oni si o tom sami zjistí informace, které prostě potřebují. Nikdo jim neříká teda, co si mají myslet, ale oni si to prostě tohle najdou sami a vypracují skripta pro další ročník a zase v tom kroužku se ty zájmové skupiny prostě učí a předávají jim to ty děti. A ty učitelé jsou tam jenom tak jako spíš víceméně na dozor, na doplnění. A ty děti sami o sobě, protože jsou nadšený z toho oboru, tak to předávají zase dalšímu ročníku a to je už samo o sobě motivuje, aby se vzdělávali dál a rovnou to předávají. Takže ani není potřeba, aby těch učitelů bylo moc, jenom prostě dohlížejí na ty skupinky těch dětí, kteří už sami sebe navzájem motivují a vzdělávají se. To je taky ten facilitátor, takový manažer toho celého procesu. Z mého pohledu je současný vzdělávacím systému potlačovaný individualismus, proto se lidi individualismu právě bojí a bojí se jakoby alternativ tady v těchto různých projektů. V podstatě v současném systému jsou informace podávány, že jaký dostane člověk učebnice a má si nějaký způsob nastudovat. Jo? To znamená, že lidi během té školní docházky spohodlní a jakým způsobem, nebo jsou potom v podstatě pohodlní a nezískávají ty informace, nejsou nuceni získávat ty informace sami od sebe. Jo. Takže z mého pohledu prostě to je zakořeněné právě už v té školní docházce, ale absolutně nemám jako nápad, jakým způsobem to změnit. Momentálně jedině cez politické se to dá, ale to je ten problém právě s projektem Venus, že projekt Venus se nechce zameriavať na tu politiku moc, jde dost proti nej, tak jak to momentálně nastaví, to bychom se aj vás chtěl spýtať. Ako by ste išli na toto, povedali jsme si, že čo treba asi zmeniť v tom vzdělávání a ako by ste na to išli v současné situaci? Já myslím, že už na to přicházíme tady, teď padly 2-3 dobrý nápady, jak jsme už zjistili, že těm dětem to jde, teď to jenom prostě otestujeme a ty děti si dají k sobě sami a to už je ten proces, o kterém mluvíme, tady my nemusíme nic tlačit nikam násilím, opravdu je to zase jenom o každém. Ano, no, problém je ten, že v současných zákonech České republiky alebo Slovenské republiky je to, že ty školy nedechávají taky tu volnost tým děťom, jsou kontrolovaní ty profesory, učiteli a podobně. A chodí tam inšpekcie, keď to tak nevedieš tu hodinu alebo 45 minút daných napríklad, keď to tak nevedieš, tak máš problém a podobne. Ja som to zažil so svojimi profesormi alebo takto podobne na svojej škole, lebo nemali sme čo preberať, už nás chcel pustiť domov, lebo aj on bol unavený, aj my, ale nemohol, pretože sme tam museli sedieť, lebo bolo niečo vytýčené napríklad.
Čiže jak by se to dalo změnit? Myslím, že ta cesta je prostě zase jenom v té lidskosti. Stejně to jsou ty rodiče, kteří komunikují s tím učitelem. Tak když za ním přijdeme, řekneme prostě, proč to učíte takhle, pojďme najít nějaký konsenzus, že je vezmete jednou, nebo na konci vyučování vezmete někam ven, něco jim ukážete, budete víc jezdit, vám na to dáme peníze. A ty rodiče můžou vytvořit ten tlak a ty učitele to budou řešit na těch poradách a pak se to bude sunout dál a dál. A co takhle se bavím s těma učitelema, tak není to daný tak striktně, že oni nemůžou, že oni fakt mají osnovy a tohle. Většina si to připravuje sama. My těm učitelům musíme taky ale vytvořit podmínky pro to, aby oni měli čas a zájem. Oni musí být taky ty, kteří mají čas a zájem a inspiraci těm dětem něco předat. Oni nemůžou být ty, kteří. Já mám třeba maminku učitelku 40 let a ta je hotová z těch dětí. Ale jako dělá se to i sama, protože se ona z toho stresuje, nebaví to a dělá to, protože to musí dělat. To si myslím, že není ta cesta, by bavilo něco jiného, ale tohle dělá, protože ten systém už se do toho dala, teď už jsou nějaký léta, tak samozřejmě už se to nemůže vykašlat a souvisí to všechno se vším, že není to tak jednoduchý, ale pořád si myslím, že se ta cesta dá najít. Už jenom tím, že se prostě ty rodiče sami rozhodnou, ano, já chci nějakým způsobem to změnit, budu ta změna, půjdu prostě na tu rodičovskou schůzku a zapředu tam prostě nějakou diskuzi, jak to můžeme vyřešit zrovna my, protože nám ve finále může být jedno, jak to vyřeší kdokoliv jinde, my můžeme změnit to okolí kolem sebe. I kdybychom se jenom na oko měli tvářit, jako že si teda splníme ty věci, které se po nás chtějí, tak to uděláme, ale uděláme si to po svém prostě. V té svém okolí, na té své škole, se inspiruje další. Ještě chalani, jak chcete něco dodat, to by som zareagoval na tvou poznámku. Určite je nutné materiálne technické zabezpečenie školy. Pretože ak chceš robiť s deťmi projekty a ty nemáš na čom robiť, proste povedzme, ja neviem, brala by sa, neviem, tematika voda. Hej. Ak nemáš dostupné prostriedky, ako získavať informácie, tak proste tie deti, áno, môžeš im doniesť pár encyklopédií a tu nás si naštudujte toto a potom vytvorte nejakú prezentáciu a toto posunte informácie ďalej. Diseminácia, ale pokiaľ nemajú zabezpečené tie detské prostriedky, tak proste nemôže dôjsť k nejakomu tiež posunu na tej hodine. A nehovorím len o škole, ale mnohé rodiny nemajú ani len doma internet. Hej? Povedzme, prístup k samotným. Čiže toto je tiež problém, proste, ako to povedal Jakub, proste je to cyklický, komplexný problém, ktorý sa stále točíme v kľúhu. Hej? Hej? A Jakub, na teba by som zareagoval, áno, učiteľa si vytvárajú časovo-tematické plány na celý rok, proste, čo máme podučiť, ale tlačí do toho vedenie, ministerstvo školstva, tvoji spomenutí inšpektori, ktorí keď príde na hodinu a zistí, že niečo nie je v poriadku, tak škola má problém, má sú z toho vyvodené dôsledky a samozrejme systém padajúceho, viete čo, učiteľ je na spodku. Hej, úplně dole, nad ním jsou rodiče a studenti. Tam to je právě ta chyba, tam ano. To musí začít ty rodiče, hlavně. Protože ty rodiče musí podpořit toho učitele. Protože já ti garantuju, že když přijde inspektor do té školy, začne tam dělat dusno, a ty rodiče by tam měli klidně sejít a koukat se na to, co on tam dělá, a já se ho zeptám, co to děláte, což tohle děláte mým dětem, a on se bude cítit tak nepříjemně, že se na to vykašle radši a nebude dělat žádný problémy. My mu řekneme, tady kdybychom měli všichni, jsme byli na těch schůzkách, tak si trufnu, že si to odsouhlasíme, že chceme prostě ty naše děti, aby dostali relevantní informace a chceme je vzdělat tak, jak je chceme vzdělat. Ať nám do toho nekecá, že teda splníme ty jejich věci, tak věřím tomu, že prostě i on je člověk, prostě, který má doba třeba děti. Opravdu já bych... Předtím, než předám tam dozadu otázku, chcem iba na toto troška takovou vsuvku. Ano, rodiče by se mali postavit za toho profesora, když tam přijde inšpekcia, ale čo ak... Napríklad jeden rodič si povie, že nie, s týmto nesúhlasím a bude zajedno s tým inšpektorom. V tom momente ten inšpektor povie, áno, je tu niekto, kto má vlastne ten istý názor ako zákon, ako ministerstvo, ako ja a tí ostatní ako keby rodičia, ktorí sú tam síce za toho profesora, ale máte smolu, je tu nejaký zákon, musíte to dodržiavať. Ako toto prelomiť, že niekto sa tam postaví, nejaký rodič za toho inšpektora. Čiže tým pádom má tu nejakú tú oporu, aj ten inšpektor. Vyhrať voľby. Dobre. A tak dáme otázku. Ja som sa len viac menej taký tiež vlastný poznatok, že tiež som z učiteľskej rodiny, ja bol učiteľ na mojej učiteľka, a že som v kontakte s tými deckami často a vidím to, že
u tých rodičov je to často práve to, čo ste spomenuli, je to ten antagonistický prístup úplne voči tej škole, že on to detsko dá do tej školy a viac sa o ním stará. On, jemu je úplne jedno, čo sa v tej škole deje, to dieťa príde domov, ani mi sa nezaujíma o nejakú takúto interakciu alebo tú spätnú väzbu, že či sa tam má dobre, či sa tam má zle. Skrátka, je to len taká nejaká inštitúcia, do ktorej ho hodí, ktorý sa ho zbaví na tých povedzme 5-6 hodín a potom si ho zase vyzdvihne a doma mu zase dá nejakú inú činnosť, ktorou mu zase on zabaví, aby mal od neho pokoj. A zase odvlačne aj na tých deťoch je to často vidieť, že tie deti sú v tej škole hrozne apatické a že tiež sú rôzne proste triedy tých detí, že sú deti, ktoré sa chcú učiť, nepoviem, že proste baví ich priamo učiteľ, ktoré sa učia, ale skrátka majú záujem o získavanie tých vedomostí, hej, či už to sa to ako to načo, pretože to nejakou hravou formou, ale sú deti, ktoré to skrátka nevedia, hej, dneska je proste 3000 sporú, sú poznam jedlej, si nezdrapie, kadečo, a detská majú, nevedia čítať, a to nie je len problém základných škôl, to je aj problém stredných škôl, aj vysokých škôl, že je im daný nejaký text, on si ho má prečítať, v hlave si ho zreprodukovať a dať si ho bol nejaký výstup a on nevie, čo prečítal. On vôbec nemá šajnu vlastne, čo tam bolo napísané. Takže tiež, že je to taký, že okej, že dá sa to na jednej strane, ale zase tiež je to dosť komplikované, že už ten vzťah samotný, ten rodič-žiak, že často sú tam proste trestie plochy a keď do toho má vstúpiť ešte ten učiteľ, tak je to niekedy veľmi komplikované, že koho sa má vlastne zastať. Akože, keď sám rodič už nemá nejaký vlastný poput, že starať sa o to svoje dieťa, že chcieť od neho niečo viac, tak tá škola mu to nemôže dať. To je taký, veľa ľudí, ktorí je mimo školstva, si myslí, že tá zodpovednosť celého toho, tej výchovy toho dieťaťa má byť personálom tej školy. Že celá tá ťarcha je čisto škola, a rodič sa nemusí o nič starať. No. Že, čo bolo v takomto nejakom prípade? Môžete zareagovať. No, osveta, jednoznačne, proste to sa nedá dělat nic jiného, než proste se bavit v nějakých termínech, třeba v tým vědecký metodě, že každý můžeme mít nějaký názor, ale když přijde na takovou věc, jako je výchova dětí, tak jsou prostě nějaký napozorované věci vědeckou metodou, věcema, lidma, kteří se tomu věnou a ty nám můžou dát nějaký věci, tady Matěj to zmínil, tamhle kolega to zmínil, že jsou některé už věci v škole, které nějakým způsobem fungují. A to je pro nás ten test, že se na to podíváme, dáme to dohromady, testujeme to dál. A takhle prostě to musíme dělat. Musí to dělat nejdřív hrstka lidí. Lesní školky začínají být velice oblíbený, už to ty lidi cítí, sami ty rodiče už se probouzejí. A čím víc těchto školek bude, tím víc se to bude měnit. No. Prostě jenom dělat to, co děláme dál. Taková otázka, plánujete v Plzni něco s tímto štýlem a vzděláváním a podobně, něco s dětmi? Jo, tak jak jsem zmínil tu školku, následně školu. To bylo skvělé. Už od raného věku, prostě dát jim pak relevantně i už na té základce, ale pod systémem. Chceme to opravdu udělat, takže splníme veškeré ty věci, které jsou potřeba, ale bude to tam opravdu jasně daný, budeme to dělat tak a takhle, budeme se bavit se státem, nebo tam už jsou nastavené pravidla, my se v nich prostě s naší advokátkou chceme vyznat tak, aby jsme to prostě udělali, aby si to sedlo, ale zároveň aby jsme dosáhli svýho prostě. A ta cesta je, vždycky ta cesta je, vždycky my jsme, můžeme být jako voda, my se přizpůsobíme prostě, je to na nás, jo. Já jenom navážu ještě na pána. On teda říkal právě o té netečnosti těch rodičů. To je prostě zakořeněný to, že se chodí do školy, jo? A to už, co tam ty děti dělají, to je prostě... lepší bylo asi říkat dětem, že se tam chodí učit, nebo chodí se dozvědět něco nového, a ne, že chodí prostě kam chodí. To je v podstatě úplně jedno to místo. Ještě navážu tady na člověka, který mluvil o tom Summer Hillu. Tam v podstatě je nyní potlačována ta přirozenost těch dětí, jako ta zvídavost, a takže oni si v podstatě zajímají o to, co chtějí. Většinou teda, co mám informace, tak odsud vychází právě umělci a lidi, kteří jsou vlastně jako hodně kreativní a dokážou být opravdu hodně individualističtí. Jo, právě umělci jsou takový trošku mimo společnost, mimo ty ovci, mimo ten dáv. Potom, aby ty individua aj vedeli spolupracovat na něčem, keď je treba. To je zase tiež ten problém. To je zase druhý problém. Keď máte silného individualistu, ktorý mu vyhovuje, že mne sa to páči takto, ja chcem takto pracovať, a
môže mať aj averziu voči nejakej práci v skupine. Sú choroby, neviem teraz, neviem si konkrétne spomenúť, Aspergerov syndrom alebo také niečo, proste človek, ktorý má doslova strach zo spoločnosti a z ľudí. Čo s takým človekom? Hej? Ako ho dostať do tej vôbec spoločnosti? Začleniť ho. Tie dyslexie, dysgrafie a neviem čo, mám študenta, ktorý má dyskalkuliu, dysgrafiu a dyslexiu. No a teraz, že učte ho angličtinu, hej? Alebo nebodaj matematiku alebo fyziku, však to je nonsens. Hej? Čiže tam jedine, sám neviem, ako vôbec takémuto niečomu pristupovať. Takže pristupujem čo najopatrnejšie a nehádžem na ňo taký nápor, takú záťaž, ako napríklad na ostatných, ktorí sú, použijem slovíčko, ktoré by som nemusel v rámci projektu, normálni jedinci, hej? A povedme si, čo je normálne, hej? Takže... Ja sa ešte tady zeptám, pán, vy ste četl aj tú knížku, co bola tady vydána v Česku o Samarhivu? Ja nečetl, jenom jsem o tom takhle slyšel, jako slyšel jsem, vím, že to bylo v Duší K, tam bylo dost povídání, takže na základě tohohle, a tak obecně sbírám informace odevšad, ale knížku jsem nečetl. To byla, myslím, otázka. Já jsem chtěl doplnit, to se týkalo toho školství, jak tady byl dotaz, to mě napadla taková drobnost. Týkalo se to toho, jak rodiče nemají čas na děti. Předají o škole a starejte se o něj, jo? Proč? Jo? Tady je jednoznačně vidět, kde je ta příčina problému. Musí se jít hlouběji. Nedá se to vyřešit. Existují dvě cesty samozřejmě. Jedna ta hodně dlouhá a hodně energeticky náročná, to znamená, budeme neustále přesvědčovat a bojovat s tímto systémem, který máme. A nebo odstraníme tu jednu společnou příčinu vlastně a vyřešíme všechny problémy zcela automaticky. Jo? A to je peněžní systém, který vlastně donucuje lidi dělat to, co dělat nechtějí, nemůžou se věnovat svým dětem, protože musí vydělat peníze. A každý z nás by se choval úplně jinak, kdyby určité věci v životě nemusel dělat. Jo? Protože ten peněžní tok podmiňuje všechny. Pokud by se vytvořila inteligentní správa, nejenom, že bychom měli všichni potraviny a všichni kvalitní životní styl, ale právě měli bychom tolik času a pak by se vlastně začaly tříbit ty talenty a ty povahy a většina lidí, co dneska pracuje, tak by dělala věci, které by, jo, dneska vlastně dělají lidé většinou věci, které nechtějí dělat ve své přirozenosti. Okamžiku, když se o ně postaráte systémově, tak ty problémy prostě nebudou. Budou jiné výzvy, budou jiné zajímavé věci, ale už to nebude to, co prožíváme teď v tom přechodném období, jo, které trvá zhruba 200 let, jo, to přechodné období. A akorát, že se to urychluje čím dál, víc exponenciálně. Během 10 let se tady změní strašně moc věcí, 10 let. 10 let bude vysoká nezaměstnanost. Podobně. Během 10 let, jo, pamatujte si to, co říkám. Jakože ano, na to trošku. Do roka, do 10 let a do ne. Sice nikdo neví, co to bude, ale bude to děsný. Ano, na to už bude, vzpomenujte, to už nevím. Ale záleží opravdu na každé z nás, jak se k tomu postaví, jo. Jako, my to můžeme změnit, ne, ti, co jsou dneska zaměstnáni. Myslím, že Jakub to vzpomínal, čo byla ta studia do roku 2030, koliko má zmiznout pracovních měst v Evropě alebo vo světě vůbec automatizáciou. Ano, právě tato automatizácia tomu může napomoct, lebo v podstatě keď sa znižia tie náklady, lebo ja som by študoval troška ekonómiu, keď sa znižia tie náklady, znižia sa potom aj ceny, tam vlastne bude klesať aj zisk tých jednotlivých ľudí, ktorí budú vlastniť tie výrobné prostriedky, a keď im bude klesať zisk, tak im bude vlastne klesať dôvod, prečo v tom ďalej pokračovať. No hlavne nebudú mať zamestnance, budú mať automaty, a zamestnance nebudú mať peníze, takže sa prestanú kúpovať výrobky, ktoré sa vlastne vyrábajú v tých automatizovaných továrnach, takže sa zavrú. To je paradox, nebo vlastně problém kapitalismu. Jo? Kapitalismus má v sobě, on prostě potřebuje cyklickou spotřebu a potřebuje zaměstnaného člověka. Okamžiku, když si zautomatizujeme společnost, tak nemáme zaměstnance a nemáme spotřebitele. Jo? Ale přitom nejde o peníze, ale o zdroje. Přitom máme zdroje, kdybychom nasytili celou planetu efektivně. Dneska těmi zdroji plýtváme. Proč? Proč se vyhazuje ve světě 50% potravin? Proč se likviduje spousta výrobků, proč jsou krátké životnosti výrobků.
Jo, ale lidem se to zdá přirozené, protože se do toho narodilo, myslí, že to tam má být. Jo. Jo. Mají krátkou paměť a ve školách se to nepředává, ta historie, dostatečně dobře. Máme sice multimediální prostředky dneska, a to je vlastně budoucnost toho vzdělávání, protože oni jsou dneska díky virtuální realitě schopni prožít věci jako války na vlastní kůži, aniž by je museli prožívat potom ve skutečnosti. Takže to vzdělání se opravdu může realizovat. Bolesti můžeme dodat, když to... My ty bolesti můžeme dodat. Jo. A takhle se může vyučovat třeba historie. A ne úplně jako drasticky, ale aby aspoň měli lepší představu než my třeba. Jo, nikdo z nás nevěděl, jak byla druhá světová válka. My jsme si představovali, sice máme velkou představu, možná, že to ani tak hrozně nebylo. To my nevíme, to nikdo z nás neví, jak to bylo. Jo? Ale fakt je, že vidíme, že to bylo špatné, nikdo to z nás nechce. Což je dobře, jo, na jedné straně. Ale na druhé straně nikdo asi to není dostatečně dobře, protože všichni pořád myslíme po staru. Ještě to pořád je málo. Jo? Tam za to byla otázka potom to druhá. Ne, já vám prosím několik otázek, chtěl bych na ně odpovídat jako postupně, tak. První mi napadá, že jak jsou ty studie, že do třeba 10 let nebo do roku 2030, jak se ekonomický stav, jak všechno půjde do kopru, i když, ale přitom vlastně už byly, už jako bylo spoustu jiných jako těch předpovědí, jak se všechno zhorší, ale tak nějak se nestalo. Například, že i když to je trošku to je trošku pavěda, třeba hodně předpovídali konce světa, ale jak jsem říkal, to je trochu pavěda, tak jak je asi jistota, že skutečně té ekonomické katastrofy v roce 2030 dojde. Já bych k tomuto ještě něco dodal, lebo tu jsou normálně, že urobené studie na to, kolko zvierat ubudlo mezi rokmi 1970 a současnosťou. Tam to bylo dokonca z celého počtu, myslím, že to bylo až nějakých 58% těch reálných živočichů, ne těch druhů, tam počty druhů nevím přesně, kolko ubudlo, ale že mezi těmi reálnými živočichmi. To je obrovský úbytok, takisto táto automatizácia, je to štvrtá priemyselná revolúcia. Táto štvrtá priemyselná revolúcia sa líši od tých predchádzajúcich priemyselných revolúcií tým, že budú zanikať miesta pracovné, ktoré doteraz sme si mysleli, že sú nenahraditeľné ako učitelia, právnici. Už sú možné je automatizovať jednoduché nie iba účtovníctvo, ale aj v ekonomii, normálne v bankách. Jednoduché tie pozície, už teraz jedna banka v Holandsku automatizovala niekoľko stoviek pracovných miest reálnymi strojmi, čiže budú zanikať všetky možné pracovné miesta, ktoré doteraz nezanikli, a aj keď budú možno vznikať nejaké nové, že pri správe nejakého prístroja a podobne, stále to nie je ten rast tých nových pracovných miest taký, ako je ten úbytok tejto štvrtej priemyselnej revolúcii. Predchádzajúce priemyselné revolúcie sa líšili tým práve, že ten úbytok pracovných miest sa nejak doplňal so vznikom nových v službách a podobne. Že padali miesta pracovné v poľnohospodárstve, padali v priemysle možno, ale narastali služby a ďalšie tie sektory. A práve táto priemyselná revolúcia je v tomto iná. Áno, nebudem hovoriť sám za seba, že tu príde nejaká katastrofa alebo niečo podobné. Je tu, už sme naznačili práve ten jeden bod v tranzícii, ako tomu prechodu, že jak budú padať tie ceny, jak budú padať zisky a bude sa musieť prísť na niečo iné. To by som sa chcel aj spýtať tu prisediacich, alebo pánom diskusii, ktorí, čo by ste na toto povedali vlastne, že ako to vidíte, že či bude niečo fakt naozaj také katastrofálne, alebo jak to vidíte vlastne? No ja to vidím tak, že to je na nás. Prostě ten systém se složí, tamhle kolega, jak se ptal, tak ta odpověď je taková, že už je to opravdu v kopru. A my to akorát nevíme. Tady je problém v tom přístupu k těm informacím. Jeďte se podívat do Indie, já jsem třeba tam byl 3 měsíce, v 6 milionovém městě, dělali jsme tam elektrárnu a tam jsem jel na periferii toho města 20 minut po silnici a tam byly rodiny s dětma na hadrech, zastavili jsme na semaforu, naběhli děti, zašli žebrat. Pojďte se podívat do Sýrie, kde tam teď to bombardují, lidej tam ruce, nohy, prostě lidi tam umírají, už je to prostě za hranou daleko, akorát to ty lidi necítí bezprostředně.
Je to o tom přístupu těch vlastně, když to začnete ukázat, kdybyste teď do zpráv dali reální záběry nějakého vojáka, který běží tím bojištěm a uvidíte tam, jak tam lítají ty ruce, tak ty lidi na to nebudou koukat, protože to nezvládnou prostě, jo. Takže to, že to my nevíme, nevidíme, neznamená, že to neexistuje. To, co je normálně relativní, jo. V každé té společnosti je něco jiného normální. Mimochodem, ještě k tomu je taky potřeba se podívat, jste se ptal na to, vlastně, kdo učí, nebo že tady vlastně spoustu předpovědí, že ten svět jde do kopru, nebo že se něco stane, že bude konec světa a tak dál. A proč zrovna ty naše informace mají být relevantní, tak je třeba podívat se na to, kdo ty informace podává. Podívejme se především na ty, kdo říkali, že v tomto roce bude konec světa, v tomto roce. To by byly většinou v úzovkách věštci, v úzovkách, když se na ně podíváte, čím se tedy zabývají trochu jejich životem, ověříte si ty informace, tak zjistíte, že to není podloženo žádnými vědeckými poznatky, žádnými studiemi, ale pouze jejich názory, že na ně sáhla nějaká ruka, dala jim informaci, ozářilo je něco a tak dále. Mě to špatně pochopili. Nebo. Takže tady se jedná vloženě o vědecké studie, dost rozsáhlé organizací, mnoha organizací a mnoha institucí, které je možné ověřit a je možné zopakovat. Takže, a především říkali tady pánové z Venusu, jděte se tam podívat opravdu osobně, kde se ty problémy dějí a pak uvidíte. Zajímavé je poukázat na to, jak třeba monitorují problémy naše mainstreamová média a pak se podíváme na informace přímo z terénu, když se tam půjdete podívat sám, anebo se podíváte na alternativní média. Například mainstreamová média, velká je Česká televize, Nova, Prima, Radiožurnál v České republice, alternativní média. Samozřejmě doporučuji se dívat na všechna média, aby se to člověk mohl srovnat a projít to vlastními zkušenostmi. Alternativní média, například na Slovensku Slobodný vysílač, v Česku Svobodný vysílač CS, Česká nezávislá televize, jo, spoustu různých internetových projektů. Jo, takže porovnáváme informace z mainstreamu, porovnáváme s informacemi z alternativních médií a hlavně především s těmi lidmi, kteří tam konkrétně byli. Já bych dodal ještě jeden údaj, který jsem zabudl, když jsem vzpomínal, jak se zhoršuje stav. Problém je ten, že momentálne vyčerpávanie 1,7 planéty Zeme, bolo to 1,5, čo skoro to už bude 2 celé planéty Zeme. Skôr je to porovnanie s tým, ako rýchlo stačíme zdroje tejto planéty obnovovať. Čiže bude sa za chvíľu dvakrát rýchlejšie vyčerpávať zdroje tejto planéty, než ich stačíme obnovovať. Je to veľký problém, pretože tie zdroje sa nám tým pádom zmenšujú a budeme musieť na to ako spoločnosť zareagovať, inak nám to vybuchne. A vidíme to už v Afrike, vidíme to už v Ázii. Tam napríklad vyklčovali, myslím, že na pobreží niekde v Afrike stromy. To im tam samozrejme spôsobilo prašnosť, spôsobilo im to tam viac zaplav. A bol problém práve, ľudia sa museli sťahovať, museli niekde nájsť ďalšie svoje nejaké to miesto na život a išli do Európy. V Európe to spôsobilo to náraz nacionalizmu. Nechceme tu cudzích ľudí a už tie problémy začínajú proste rásť. A tým pádom vidím to, že tí ľudia si musia uvedomiť, kde je ten spúšťač toho celého, kde je ten základ toho problému. A to už bude podľa mňa aj dosť na odborníkoch, aby si toto uvedomili. A ja by som potom, aj keď ešte doplníme otázky, tuto boli v hľadisku, potom už nadviazal otázkou, ako vidia chalani práve toto. Jak presvedčovať tých odborníkov, lebo bola tu reč o malých deťoch, o bežných ľuďoch, ale ako sa dostať k odborníkom, ktorí už majú svoje pevne zadané názory, toto je tak, iba ja mám pravdu, alebo iba táto skupina ľudí, u ktorej sa pohybuje, má pravdu, tuto sú nejakí venusáci, ale čo to sú, kto to sú, prečo sa mám vôbec s nimi rozprávať, prečo mám prísť na takúto konferenciu, takže to bude potom otázka na vás, ale najprv to vpredu, otázka. Pán predomoval věci otázek, ne? Jo. Tak další. Je argumentem, že oproti tomu, že bohatí jsou čím dál bohatší a chudí čím dál chudší, tak argumentem na to je, že v dnešní době se jako většina lidí v západním světě má lépe než kdysi, protože třeba před 100 lety nebo skoro 100 lety mohl mít auto jen malou a teď ho má v podstatě každý, tak jaký je argument proti tomu? Tam vím já jako za seba povedať, že v tomto systému projektu Venus alebo zdrojové ekonomike
ktorá je propagovaná práve tým projektom Venus, sa bude mať, budú sa mať dnešní, ako keby tí najbohatší, lepšie, než sa majú dnes. Čiže v porovnaní napríklad, môžeme to porovnať, dnešný robotník niekde sa má lepšie ako král minulosti, pretože môže mať auto, môže sa dostať na druhý koniec sveta a podobne. Čiže ten vývoj tam je, ale je ten vývoj daný dosť technologickými revolúciami a nie je daný ani tak systémami, aké tam boli kapitalizmus, socializmus a podobne, lebo tie technologické nejaké pokroky tam vždycky boli. Čiže a dokonca tiež by som ešte sa vrátil k tomu, čo som spomenul ohľadom toho vyčerpávania tých zdrojov. Čiže to tiež týmto súvisí, čo bolo tento, že bohatí sa majú síce dobre, ale aj my sa máme vlastne dobre. Tá, ako keby to prepúšťanie z hora nadol už nefunguje tak, lebo predsa tí hore chcú mať stále viac a viac. A už v dnešnej dobe, ja som čítal, 8 alebo 5 ľudí už má toľko majetku, jak 3,5 miliardy. A tá 3,5 miliardy, predsa vieme, že jak vznikajú momentálne, jak sú hladomory v Afrike. Na svete je momentálne 20 miliónov ľudí, ktorí je ohrozených hladomorom. To nebolo niekoľko 10 ročí a teraz je ten problém. Čiže možno ich chalani by mohli na toto zareagovať, ale toto je taký môj pohľad. Pro mňa je jednoznačne odpoveď konzum zase. Jako už si to zmínil, tak technologie postupujú a postupujú, pretože na nich niekto chce vydelať. Takže lidé pomalinku pouštějí. Já se tam, kolik lidí dneska mají auto, ale kdo si ho fakt koupil za hotový peníze a není nikomu nic dlužné. Tohle je všechno na dluh. To je úplně všechno na dluh. Většina těch bohatých v úvozovkách to mají taky na dluh. Kolik je tady herců, slavných osobností, fotbalistů, kteří si koupili drahý auta, baráky a dneska se topí v dluzích. Protože si napůjčovali, podepsali špatné smlouvy, někde je odrbal a skončili prostě. Jo. A většina i obyčejných lidí, těch normálních, který sem tam živoří, tak oni samozřejmě vidí, že ty lidi mají auto, já si taky, soused si koupil větší televize, já si taky, tak se na ní pustím, učím a už se to všechno veze. Takže technologie, vyděláváme na nich a je to všechno na dluh, prostě většina těch věcí. To je za mě odpověď takhle. Chcete mu ještě něco dodat? Souhlasím s Jakubem. Na dluh, prostě. No a ještě to, že v projektu Venus jako myslím v tom cíli, jako v cílové společnosti, no se mi zdá, že celá společnost nemůže být asi celá automatizovaná, protože slyšel jsem, že to vždycky potřebuje nějaký lidský zásah, třeba při porušení něčeho a tak. To jestli můžu já, mě ty technologie dost baví a v Japonsku třeba, jak jsem se už zmínil, v té přednášce tam jsou hodně daleko, a dneska máme vyvinutý umělý inteligence do té fáze, že oni se už sami učí na svých vlastních chybách. Takže ty roboti dneska nejmodernější jsou schopní opravit sami sebe a vy už jenom jim zadáte ty úkoly, které on má splnit, takže vy mu řeknete, tam mi postavte 20 baráků, probujte mi to a oni to udělají, když se porouchají, rozbijou, tak se sami opraví. Pak možná bude potřeba nějaký zásah, ale když porovnáte to množství té práce, který ten člověk musí strávit na tom, že bude servisovat takovýhle hromota, oproti tomu, že má celý rok vlastně pak volno, nebo se třeba rozbije, ta porucha bude takovýho rázu, že jednou za rok tam fakt budou muset naběhnout 5 lidí, 6 lidí inženýrů a podívat se na to, aby se to už příště nestalo. A naučíme to všechny ty roboty, že tohle je ta chyba, kterou jsme vyřešili takhle a už se to šíří dál. Dobrý příklad pro tohle je letecký průmysl. Tam to přesně také funguje. Vždycky, když se stane nějaká nehoda, tak se to všechno vyšetří, rozebere se to do šroubku, učí se příčina a udělá se nápravné opatření. A takhle to prostě postupuje dál a dál. My už jsme tak daleko, že ty roboti se ty nápravné opatření učí dělat sami. Co nevyřeší, vyřešíme za nimi. To jsou ty naše další výzvy. Tohle to ošetřit. Proto Venus nemá žádnou cílovou společnost. To není žádná vysněná cílová společnost, která bude nějak, ale my se budeme neustále vyvíjet. My musíme pořešit tady základy na své zemi a pak se můžeme podívat na svou oběžnou dráhu, pak se můžeme podívat na planety okolo nás a pak se můžeme podívat do naší galaxie. Takže kde je ta cílová společnost, to si učíme my. A ještě jenom poslední otázka zatím. Můžu jenom k tomu ještě? Já mám pocit, že vy jste se, já jsem tu otázku pochopil tak, že naražíte na zaměstnanost té nové společnosti, je to tak? Asi jo. Že jo? Já vám můžu zaručit, že v té ekonomice založená zdroji bude 100% zaměstnanost. Pochopil jste to? Asi ano. Není to už ta forma zaměstnání, je to trošku jako s humorem řečeno, já tomu už neříkám zaměstnání, je to činnost, každý z nás bude v něčem činný.
Jo? A příroda zajistila už dávno, prostě, že máme různé činnosti a to, co ta společnost bude potřebovat, tak k tomu se vždycky vytvoří příslušní lidé, se narodí, protože pokud tam ta společnost se má nějakým způsobem vyvíjet, tak ta příroda už to zařídí. Jo? A ty záliby, ty zájmy, ten vztah, ten talent k tomu. Jo? A to nakonec funguje dneska. Akorát, že dneska je to ještě utlačováno těmi penězi. Když se tohle to otevře, takhle, když to řeknu jinak, srozumitelněji, bude více zájemců jedno místo, než bude možnost jo, uspokojit. Prostě bude poptávka, která bude mnohonásobně převyšovat nabídku. Protože, ale to je jenom takhle řečeno, protože zase si ty lidi najdou svoji činnost, i když nedostanou třeba tu práci zrovna na tom konkrétním místě, například těch technologiích na správu a údržbu zařízení, protože si myslím, že vždycky ta automatizace bude pod kontrolou lidí, nebude nikdy 100% automatizace. Proč? No protože určité věci prostě rozhodnout stroje nemůžou. Oni nebudou mít vědomí, oni budou jenom dokonale simulovat inteligenci. Ale žádný stroj nenabíde vědomí, to je vlastně opět jenom lepší kalkulačka. Jo? Tam si dovolím oponovat, stroje přijdou k singularitě a budou mít vědomě. A je to matematicky už dokázané, že nenabídou. Já to takováhle tlustá kniha, kde jeden matematik neumí prostě pracovat, nebudou mít vlastně já, budou dokonale, ale nebudou mít já, to vyšší vědomí. Budou zase jenom jako naše ego. Naše ego je taky program a stroj, biologický, složitý, ale stroj. To stejně bude umělá inteligence. My taky pracujeme a žijeme většinou v egu, protože vlastně to paradigma, do které jsme jako společnost uvízli, tak to vlastně funguje jenom v rámci mechanismu. Ta inteligence je potom ta vyšší, když se dokonce dokážeme ty věci potom automatizovat, předvídat a vlastně dokážeme zajistit ty věci už dopředu, aby nevznikly. To potom se tam projevuje prostě ta inteligence, která sice vychází, a to neustále zkoumání, vědecká metoda. Kdo užívá vědeckou metodu? Vědeckou metodu neužívá v podstatě ego. Už teraz jsme vstále, kdy umělá inteligence si vytvárá další generaci. To ano, ale pořád tam bude chybět to já. Je predikce, že do roku 2050 budeme... Tam stále nebude to vědomí sama sebe, to uvědomění. Bude to pouze stroj, bude opravdu dokonalý. Bude dokonce dokonalý než sebe dokonalější lidské ego, ale pořád to bude stroj. Bez já. Ale překoná lidskou inteligenci? No, ale to už překonala kalkulačka, když vám vypočítá nějaký příklad mnohem rychleji než člověk. To je to, o to takhle definované inteligence není, to je automatizace. Ale to je úplně jedno, ať to bude tak nebo tak, tak samozřejmě vždycky ta kontrola bude na člověku, ne na stroji. Jako to probíhá teď mezi váma dvěma, tak to je přesně ono. V momentě, ale kdy vy dokážete nějakým způsobem, že máte pravdu a pán vám to nevyvrátí, tak máte pravdu. A on ne, a on to musí uznat. Já to je pořád v této chvíli dokázat, že mám pravdu. Já vím, že aké věci se dějí v oblasti umělé inteligencie a vím, že někdo tu hovorí, že o 50 rokov do roku 2020 bude hodně velké překvapení. Ale to pořád nebude to já. Bude tady superstroj, ale bude to superstroj. Já bych to úplně jednoduše definoval, kdo se díval někdy na Star Trek a viděl tam velitele Data. Tak prostě jo, je to dokonalý robot, ale pořád je prostě divné. Je to svým způsobem pošuk a nepochopí některé věci nikdy, právě protože... Já to chápu, já vám rozumím, ale pořád ty filmy neberme to... Filmy jsou filmy, prostě berme to tak, že je to jakýsi názor a je to fajn se bavit u těch filmů, ale teď je otázka opravdu. Já mluvím možná si nerozumím v té podstatě, ta kreativita, ta nevychází z robota, tu má jenom člověk, to je vlastně to, co po nás usne, když umřeme. No, jo? Ten stroj, když vypneme, tak ho vypneme. No, tak a já už hovorím o tom, že umělá inteligencia dosiahla úroveň kreativity takou, že vie vytvoriť modernější, lepší a kreativnější verzi samej seba. To ano, ale pořád je to algoritmus, to není ještě pořád o tom ale já. Ale je to algoritmus, který se sám seba vyvíjí. To jo, ale vyvíjí se určitým stylem. Já myslím, že je to úplně jedno ve finále, prostě jo. My jsme taky algoritmus, ale vůbec ještě nevíme, co... Plno lidí se věnuje tomu duševnu a my sami ještě jsme nepochopili, jestli vůbec my jsme tady fyzický tělo, nejspíš jsme tady jenom fyzický tělo a něco je nad náma. Ale... To je málo pravděpodobné. No, ale je to pravděpodobný. Ale málo, takže já se přikláním, to je pravděpodobnější. Ale když si vezmete, že... Ne, z hlediska kvantové, a to už teďka se dostane do oblasti kvantové fyziky. Velice často. Jo? Kvantová prostě fyzika. V loterii. Vemte si Eurojackpot, kolik lidí vyhrálo v Eurojackpotu, to je prostě třeba 8-10 lidí vyhrálo hlavní cenu, takže 8-10 lidí trefilo prostě 7 čísel.
A tam, vemte si tam, matematickou pravděpodobnost to, toho, že teď se teď vám to právě říkám, že tam je to vyšší já, které je mimo ego. Ego je program, robot, to je to, ta umělá inteligence, o které jsme se tady bavili. Pokud takhle definujeme umělou inteligenci, tak ano, předčí člověka. Ale to ego, ne to já tam nikdy nevznikne. To je dokázané matematicky, stačí, já vám potom pošlu klidně odkaz, je to v angličtině, má to mnoho stránek, jo. Jako tam je potřeba pochopit. Ale my si nerozumíme, já si myslím, že vy mluvíte pořád o té stránce toho ega, jo. Já hovorím o umělé inteligenci. No ale dobře, ale jak ji definujete umělou inteligenci? No někdo, kdo se sám rozvíjí, kdo sám... Ale to dobře, tak to ano. Ale to podle mě není to já. Může to být umělá inteligence? No co je podle vás já? No, člověk nemá hodně jako já. Mimo čas a prostor. To je něco, co tady je mimo čas a prostor. To jste vidět, nebo součástí něčeho většího. Nějaká energie. To je teorie, kterou nemůže věda dokázat, protože věda pracuje v rámci současného vesmíru, v tomto materiálním světě. Ale pokud se podíváte přes kvantovou fyziku na to, no, jasně, tak zjistíte, že pozorovatel tam je pozorovat, protože pozorovatel rozhoduje o výsledku experimentu. No. Tam nejde o pravdu. Ale vy máte jenom svoji realitu vlastně, a někdo jiný pozorovatel... Ale ne, teďka o tom nemluvím, o těch realitách. To je už potom... No jasně, ale to je pravda, že se pouští. Pozorovatel... Všichni máme toho pozorovat, to nevím, jo? To je taky vědecký čili už od té témy a přece bylo tam ta téma ještě toho vzdělávání a ještě když někdo chce tomuto něco povedat, tak klidně ještě můžu. Myslíš, že se to... Ano. No já bych chtěla mít přednášku. No vlastně si měl poslední otázku, jenom že teď jsem slyšel argument, že oproti tomu, že v projektu Venus nebude, nikdo nebude potřebovat pachat žádnou zločinnost, protože nebudou peníze, tudíž nebude pro to důvod. Hmm. Ale slyšel jsem zase argument, že někteří lidi proto nebudou asi jako psychicky vybavení a rozhodnou se pachat trestnou činnost a třeba i vraždit z nudy, že nebude práce, tudíž nebude co dělat. Ano, já bych k tomuto dodal, že v té prechodové jako fáze, kde různí lidé hovorí, že ještě tu nie je, někdo hovorí, že už tu je, alebo že bude vyzerat tak. Já poznám jednoho člověka, který se venoval dlhé roky adminování stránky Zeitgeist Slovensko. Ten hovorí tak, že v prechodové fáze tato zločinnost ještě bude a bude ji třeba nějak řešit, protože nebude ta společnost, sice bude už jiná, že nebudou tam, dajme tomu, v nějakých formách peniaze, nebude tam, bude tam ten důvod vlastně k nějaké zločinnosti alebo potlačený, že bude tam ten dostatok, ale že ta zločinnost ještě v nějakých fázách alebo v něčem bude, protože to potrvá aj kvůli tomu vzdělávání, že několik generací se bude muset vystřídat, aby se toto postupně ustalilo a lidský tvor se vyvíjal jiným způsobem, než se vyvíjí dnes. Toto je jeho názor, který jsem zkusil tak zreprodukovat, ale můžete aj vy, co si myslíte. Já bych s tím nesouhlasil. Ale můžu to rozvést. Abych se ještě vrátil tady, jak byla ta diskuze. Ono je zajímavé, že jsou vlastně určitý úrovně toho, jak si je člověk vědomý sebe sama. A právě ty nevědomí lidi, tak ty bych řekla, že tady nejsou úplně ty nevědomí, ty jsou prostě zapěhnutí v tom svým dubnu, v tom kukaj křeček, jo. Hodně nízký. Hodně nízký. Ano, pak jsme tady třeba my, kteří už na to pohlíží trochu jinak, jo. Takže se zabývají tím, jako ten svět, jako furt, ale jedem jako ven prostě, pozornost je furt ven. A tady byla zmínka o tom zaměřit pozornost do sebe a je to ještě vyšší level. A já chápu, že jak je tenhle člověk, který je křeček v bubnu a vůbec jako nedokáže pochopit nás, tak i tady jsme lidi, kteří se nedokážou pochopit ještě to, co je vejš, jo. A nebo nechci říkat, že někdy ta umělá inteligence. No. Může, nemusí. No, no, to ukáže budoucnost. Ta ukáže. Ne, já jsem to pochopil tak, že umělá inteligence je definovaná na úrovni ega, takže nejde výš, ta je hodně nízko. Pořád. Otázka, kdo ji definoval, jaký definoval. No já nevím, no, když mi někdo dá definici, pak se můžeme bavit. Ale tam jsem ty umělé inteligenci chcel ještě povedat jednu věc, že už teraz vytvorili umělou inteligentného robota, kterému keď dají nějaký příkaz, že dostan se tam a tam, a on si uvědomí, že by to viedlo k jeho zániku, že by to viedlo k poškodeniu toho robota a tak ďalej, tak vie ten príkaz odoprieť. Ale pořád je to ego.
i spůd sebezáchoví funguje v rámci ega, protože člověk má strach o to, že zemře. No, ale pořád je to jenom ego, to není to vyšší já, protože kdyby věděl, že nezemře, tak mě bude to jedno. Ještě Andrá Jeropat bude schopný smát vtipům, tak pak to bude opravdu vyšší, protože to už ale, to, ale on nemůže nikdy prokázat své uvědomění, to je ten problém. Jako jsou věci, které prostě ten život, je tam něco jiného, než já tady, na co myslím. To je lepší kalkulačka, tak jako většina lidí na planetě jsou kalkulačky v tom egu, pokud si neuvědomí sám sebe. Můžeme lidem vysvětlovat, proč byl vtip vtipnej, ale vlastně mu to nijak nedokážeme, protože pak už to pozbývá tu vtipnost. Ale já si myslím, že si nerozumíme pouze v té definici, že každý si prostě tu definici představuje trochu jinak. Ano, umělá inteligence tady už je a bude tady a je to jenom úroveň toho. Já jenom, že pan asi vychází trochu ze starého, ještě pořád si datem a dát měl přece bratra. Měl a ten se takhle tohle jezdí, já ten se takhle smál těm vtipům. Ale on zase viděl, proč si nesměl, on byl jenom ten psychopat. Takže, ale tam jde opravdu o to, že já si taky myslím, že prostě ti roboti nebudou, něco jim bude vždycky chybět. Můžou být chytřejší, ale pořád jsou svým způsobem divní, ale to by bylo na dlouho asi úplně. Slečna může pokračovat. Pane Hrba, no, to je ještě nevím. To je jako asi konec, jenom spíš jsem chtěla říct, že pro mě teda je ten cíl jako pochopení toho, kdo vlastně jsem já. Co jsem já a proč tady vlastně jsem. A tohle to je taky zajímavý, jako aby jsme tady mohli nějak jako fungovat. Jo, ale furt si myslím, že ten, ta touha vlastně po tom štěstí, jo, tak po té spokojenosti, aby jsme tady všichni byli v pohodě, měli jsme všechno. To je jako hezký, ale furt to hledáme venku. A zjistíme, že to prostě venku prostě nenajde. Jako je to jenom na chvilku. Jenom krátkodobý štěstí. Podmíněné. No. Podmíněné emoce. No, a, ale když se zaměříme dovnitř, tak zjistíme, že tam je to trvalý. Jo. Nepodmíněné. A pak prostě, ano, tohle to nás bude třeba taky zajímat, ale už třeba ne tolik. Ale to je asi na tom vývoji, ale každý na tom. Ale přesto jsme se tady narodili, abychom něco vykonali a to štěstí, když je teda podmíněný, to znamená to krátkodobý. Tak kdy ho zažíváte? V jakém okamžiku opravdu jste rádi, že jste rádi? To znamená, když něco vytvořím, udělám něco, co mě baví, dokončím to dokonce například a mám z toho radost, zpětnou radost. To je ta motivace, ne peníze, ale ta motivace, že něco vytvořím a funguje to a pochopil jsem, jak věci fungují. A teď to někomu můžu poskytnout, anebo to sdílím a někomu to pomůže dalšímu, protože jsem si vědom širšího vědomí. A teď to mám ještě větší radost, to znamená, toto je to, proč tady jsme. Teraz by som už, já už jsem to spomínal ohledom těch odborníků, lebo jsme spomínali už bežných ľudí, spomínali jsme presne malé děti a různé, ale jak byste se dostali k odborníkom, ktorí o tomto projekte možno niečo nevedia, možno vôbec nevedia a jak som spomínal, majú svoje názory, berú iba nejaký ten svoj určitý okruh ľudí, ako by ste sa k ním prepracovali? To je to vlastne to vzdelávanie. Potom otázky. Spíš jenom jako otázka takhle, proč vlastně se na tohle ptáš? Důvod této otázky je ten, že je možné se k tomu projektu Venus prepracovat nejen to kritickou masou, podle mě, ale i presvedčením nějakých lidí, kteří mají ty páky už dnes na to, aby věděli tam a tam a pomoct a něco změnit. Dajme tomu, že kdyby jsme mali dnes nějakého Elona Muska, který by povedal, že alebo nějakého jiného miliardára, který by povedal, že mám toľko a toľko miliard a viem vám postaviť mesto experimentálne, kde by ste dali svojich ľudí, ktorých dneska už po svete máte ako projekt Venus veľmi veľa, aj hnutie Zeitgeist, ktorí máte vedcov, máte rôznych spolupracovníkov, ktorých tam viete dosadiť, už majú iný systém myslenia, vedeli by tam nejak spolu spolupracovať a vedeli by tým novým ľuďom, ktorí by tam prichádzali, ukázať, ako by tá spoločnosť fungovala, ísť vlastným príkladom. Ako by ste sa prepracovali, preto sa pýtam, že ako by ste sa prepracovali nejak odborníkom, možno tým menším momentálne, neskôr väčším, alebo k nejakým bohatým ľuďom, ktorí by vedeli niečím pomôcť. Toto by sa to zaujímalo, že aký pohľad na to máte. No, realizovaním toho celého, ale v súčasných podmienkách je to finančne pre bežných ľudí neúnosné. Ako presvedčiť takého miliardára, že investujú do nás 150 miliard a vystávajú nám mesto? No, musel to byť veľký film. Napríklad, ako by sa prepracoval nejakým profesorom na vysokých školách, aby si sadli s tebou na podobnej miestnosti, odprezentoval by si im tam nejakú prednášku, bolo by ich tam iba fakt odborníkov, ten by bol odborník na to, ktoré by spolu súviseli tie jednotlivé oblasti,
a už by sme vedeli, že presne títo ľudia vedia spolu niečo vybudovať. Dajme tomu aj ten kanalizačný systém projektu Venus v tom kruhovom meste. A ako by si prišiel vôbec k týmto odborníkom, a ako k ním prísť a ako ich potom presvedčiť? To by ma zaujímalo. Lebo momentálne, ako keď sa tak dívam, není nás tu veľa a dajme tomu, že by sme chceli to posunúť ďalej, osloviť fakt, že zvolať tých odborníkov z nejakej republiky, napríklad Slovenskej republiky, že to bude pre nich, ktorí niečo naozaj reálne vedia už teraz, že majú na to aj páky, možno, že poznajú sa s tým a s tým. Ako sa k ním prepracovať, to by ma zaujímalo. To je dosť taká veľmi konkrétna otázka a myslím, že neexistuje žiadny taký niečo také všeobecné, ako by sme ich mali osloviť. Myslím, že niečo takéto by sa dalo riešiť individuálne. Ak poznáme nejakých odborníkov, alebo máme nejakých známych na školách, univerzitách, tak potom riešme to konkrétne. Že s tou danou univerzitou, alebo s tými konkrétnymi ľuďmi, ktorých chceme osloviť. Čiže za konkrétnym profesorom napríklad a s tým profesorom ísť za ďalším a spolu už si traja. Ak poznáme niekoho konkrétneho, tak dokážeme si zistiť, jo, čo sa zaujíma ten človek, v akom odbore je odborník a nájsť nejakú spoločnú reč s tým človekom. Ale naozaj nejaký všeobecný prístup, ako oslovať odborníkov, myslím, že nič také neexistuje. Dá sa to riešiť len individuálne. Ja by som doplnil, že ak je dotyčný človek fundovaný, ako ja, ako bežný smrteľ, ako učiteľ, nemôžem hodnotiť nejakého kvantového fyzika, čo pracuje v CERNE. Hej, na to nemám bunky a nemám ani dostatočné znalosti. Ale ak je dostatočne fundovaný a má dostatočný rozsah znalostí, a keďže Fresco má svoje vypracované plány, návrhy, blueprinty, všetko, predložiť mu to a proste požiadať ho o tom. Pozrite sa na to, vidíte to reálne, bude to fungovať, hej, dá sa to uskutočniť. Ak povie áno, tak ak nie, dobre, dochádza k tej konfrontácii, ktorú sa samozrejme Fresco snaží vždy medzi ľuďmi vyvolať. Ako tu nám bolo tá konfrontácia s tou umelou inteligenciou. Hej. Proste ako Jakub povedal, kým dokáže človeku konfrontovať, hej, proste vyvrátiť mu to jeho tvrdenie, že nie, ty máš pravdu, ja mám pravdu. Hej. Do momentu, dokým budeš bojovať, vlastne pozostáva niekde v povetri a nemôže to byť realizované. Hej. Ale... A já rozumím, souhlasím s Tomášem, protože je to ten lidský přístup individuální, nikdy nevíte, koho kde potkáte, kdo kde bude na nějaký přednášce, nemusel o tom slyšet, uslyší o tom, začne se zajímat, bude se bavit s chlapama v hospodě, všichni jsme jenom lidi. Ať je to profesor, ať je to nějaký jaderný fyzik, který dělá v CERNu, pořád jsou to jenom lidi, kteří přijdou domů k rodině, dá svoje dítě do školky a přijde na rodičovské schůzky a tak prostě pojďme spolu jenom mluvit o tom. Nestyďme se za to, že máme nějakou jinou myšlenku, nápad na to, jak to udělat dým. Pojďme se prostě o tom bavit, oslovit ty lidi. Dneska si lidi skoro spolu nepovídají. Oni, i ty rodiče už prostě jsou někde na těch schůzkách a každý kouká do mobilu prostě. Proč se jako neseznámí mezi sebou, aho, já jsem Kuba, prostě mám tady dítě, ty, jaký máš dítě, vy, co děláš prostě, co tě baví, nezajde na pivko, líbí se ti to, jak tady se prostě vede to učit, tyhle věci, on se mě zeptá, co děláš, já řeknu tohle, máme tady soběstačnou vesničku, děláme školku, ekonomika zdrojů, máš zájem se o tom dozvědět, on řekne ano, prostě to je ono, individuální přístup a komunikovat, komunikace, to je to, co tady chybí, prostě. A je úplně jedno, odkud kdo je. Můžu k tomu? Já si myslím, že taky ten individuální přístup je úplně nejlepší, že samozřejmě můžeme spamovat Facebook nebo chodit jak jeho vystí a každý může dát to stejně. Ale to nepomůže. A ti lidi, kteří už mají jako spoustu povědomí z různých, protože jako Venus a Zeitgeist jsou strašlivě komplexní věci. Ekonomika zdrojů, abych to vůbec nedělal. No, samozřejmě, ale prostě týká se to úplně všeho, je to strašlivě komplexní. A my, když ty lidi známe, jdeme za kámošem, on má problém ekonomický nebo nějaký. Já mu můžu říct, protože znám toho člověka, ty máš ten problém, ale zasazený do kontextu, stalo se ti to proto a proto. A ti lidi na to ohromně slyší, když jim to vysvětlíme trošku jako
konkrétně na ten jeho zážitek, tak ví, o čem mluvíme. Ale kdybych to prostě hodil tady mezi lidi, prostě takhle nefunguje. Tady je potíž, že těm lidem to sice možná dokážeme vysvětlit, ale většina z nich prostě mávne rukou a stejně s tím nic neudělá. Ale on to si stačí, protože pokud tam lidi, aby se nadechoval. Ne, tak mám každý vlastně, to cítí a každý je na té cestě. Samozřejmě. Já taky říkám, většina lidí záleží na úrovni, prostě jaký se nachází, jaký on má biosociální tlaky a zdá už na té úrovni, že s tím chce nebo nechce něco dělat. V podstatě podobný princip jako třeba vegetariánství, jo, taky se to nemusí nikomu nakazovat. Získáme dostatečný počet informací a na základě toho už nemůžeme pokračovat v současném životě. A takhle, když s tím kamošem prostě mluvím, řeknu mu, je to proto a proto, tak stačí, za pár let třeba už pochopí, že začne si skládat ty pruslíky, nebo ale ten zapadne. Aby jsem dodal, v dnešní době už existuje jako umělé meso, které je vyrobené ne tím, že musíte někoho zabít, ale že už se dá normálně vytvořit. Takže už tento problém je jako keby vyřešený. Len to ještě musí jako keby... Já jsem to jenom uvedl jako příklad k tomu, že na některé názory prostě stačí jenom dospět myšlením, mít ty vědomosti a pak už to přepne samostatně. Takže... Nebo i příklad, že ano, to se jako spousta vegetariánů, veganů, ty, co přesvědčují ty lidi, ať nejedí to maso, že to je vražda, tak ty nikdo neposlouchá, ale já sám přestávám jíst maso, jim teda ještě ryby teďkon, ale prostě ty kamarádi mě znají a najednou mi řeknou, co jsi se zbláznil. A já řeknu, no ale mě pro to není dobře, prostě dělám to i z etických důvodů, není mi pro to dobře, zjistil jsem si nějaký věci, vypadá to tak, že věci říkají, že prostě my jsme výložravci, ty naše znaky, dlouhý trávení, prostě stoličky, kdo z nás by zavil zvíře, prostě už jenom, když se podíváte na nás, vypadáme prostě. A to je prostě, není to ještě důležitý, ale ten příklad prostě, jo, lidi se začnou zajímat, ptát se, a když mu to něco řekne, on si řekne, no ale já jsem taky furt unavený, prostě jaký. Já přijdu z práce, musím si jít lehnout, pak se mi nic nechce. Co kdybych zkusil prostě chvilku dejít maso? Pak zjistí, že mu to dělá dobře a začne to dělat taky. S tím informováním je to velmi individuální. Máš samozřejmě pravdu, že většina lidí jde potom nenásilným informováním, že prostě mu to zapadá postupně, ale jsou tací, kteří potřebují i třeba tenhle ten způsob, který si vlastně říkal, že nefunguje. I tací jsou, jejich málo, třeba 10% názor, ale jsou. Jo, každý má to svoje, ten svůj střípek, kdy dospěje k určitému prostě ke své změně, jo, nebo k informování, k informovanosti a tak dále. Já mám ještě také dost důležité podle mě otázky, co se týkají spolupráce s různými mimovládkami, štátnými úradníky, komunitami a podobně. A mám aj různé nápady ohledom knižnic, věcí, verejných semienkovní a podobně, které by se daly realizovat, už se realizují v některých komunitách na Slovensku, v Česku. Jsou to různé zdarmárně, knižnice, věci tu možno nejlepší příklad, protože jsou nejbližší tomu, co bude v projekte Venus ohledom prístupových center, že člověk přijde, nějaký prístroj mu to vyhodnotí podle zdrojů planety alebo podle zdrojů v okolí. A tieto knižnice veci momentálne sú taký prototyp, že človek tam príde, je možno členom, dostane niečo zadarmo a nemusí konzumovať, nemusí byť na tom systéme, v tom kapitalizme dnes, takým systémom, jak ostatní. Že má to proste inak. A či by bolo dobré z počiatku, alebo možno už teraz propagovať a cez projekt Venus, alebo nejak inak práve tieto koncepty, ako je verejné semienko, knižnice veci, alebo či sa do nich rovno nepustiť ako nejaký taký príklad toho, že takto to bude vyzerať v budúcnosti len troška lepšie s tým a s tým. To je možno otázka na vás rov, že... U nás je to tím, že chceme udělat tu komunitní vesničku, kde tam takhle chceme žít prostě. Budeme tam sdílet spolu, nám tam stačí jedna sekačka, prostě nepotřebujeme v každém baráku dvě sekačky, aby se nám to rozbilo, budeme mít jednu sekačku, tu si budeme půjčovat. A další věci, sdílet kola. V Plzni se teď hodně rozjelo kolem Plzně. Máte tam prostě stojany s kolama, mají to GPSky, vy si tam dáte 2 kila na rok a prostě podíváte se, kde jsou kola, najdete si ho, půjčíte si ho, odjedete, zamknete ho a jdete dál. Zase si ho tam může někdo vzít. To je celý. Prostě, takže už se to děje, pojďme to jenom dělat dál. Jak se na tyto hybridní komunity pozera projekt Venus, lebo čo vím, Fresco nebyl velmi, alebo tak keby nadšený tými různými hybridnými komunitami. Já vím to aj na jednom našom kolegovi, Boris Figecký, který tu mal původně aj byť. On nie je tým nadšený, že my si možno myslíme, že to je cesta niečo ukázať, ale on práve že vravel, že nie, že tieto hybridné komunity neriešiť, lebo to si tak on je důležitý práci zase vyjasnit tu semantiku toho, jak to myslíme. On Fresco to myslí tak, že tahle
ta myšlenka ekonomiky zdrojů bude fungovat jenom na globální úrovni. Že i když my se tady začneme chovat podle toho, že budeme mít ty svoje zdroje, tak stejně pořád je musíme koupit za peníze. Takže v tom je ten rozdíl. Prostě tam my nějak musíme pořád fungovat v tom, že my je můžeme inteligentně ty peníze využít, takže si nakoupíme zdroje, uděláme si z toho svoje a pak jsme jakoby nezávislí. Ale to ještě nezmění nic na tom, že to prostě bude fungovat pro někoho jiného, když ty peníze už prostě nebudou na tom, nebo ty zdroje nebudou. Tak on to pan Fresko myslel, oni se snaží chránit tu myšlenku, protože to něco tak jiného, tak prostě protože to musí člověk přehodit to myšlení úplně o 180 stupňů, že ta myšlenka musí být čistá, jasná, založená na vědecké metodě. Tohle, co děláme, ty komunitky a takhle, tak to nám dává čas na to se zabývat něčím dál a přemýšlet nad svým životem. Tam je krásný o tom to, i proč já si myslím, že to je ta cesta, že nám to dá ten čas. Ale fungovat tahle společnost na ekonomice zdrojů může jenom na globální úrovni, dokud máme ty zdroje ještě na té planetě. Pro momentě, kdy takhle budeme mít ty malé komunitky, pár lidí vyřešíme a najednou dojdou zdroje, tak se to složí všecko a ten zbytek nás zabije, protože oni budou vědět, že my máme ty zdroje. Takže to jakoby jenom strkáme před sebou. Proto musí oni oficiálně říkat, že prostě to nefunguje takhle ty malé komunitky, protože je to prostě roztříštěný. My se potřebujeme sjednotit jako lidstvo. Ale můžeme to udělat takhle lidsky pěkně přes ty komunity a to jsou lidi právě, kteří už přemýšlejí jinak, takže když jim řeknete tohle, oni se k vám potom připojí a budeme propagovat globální myšlenku a oni jsou ty první, kteří budou s náma v té první rukou. Myslím, že mě zpýtal, že v České republice jsou nějaké také komunity lidí, které by byli ochotní aj se nějak skontaktovat s projektem Venus nebo Sidegeist a nějak řešit s námi něco? Jsou určitě, jenom je musíme najít. Těch lidí je spoustu, které hledají změnu. Oni se přihlásí. Mně se stala taková věc, že máme komunitní zahrádku v Plzni, tam prostě máme kontejner, já jsem ubíral jahody, pel jsem to, přijdu dovnitř a tam je letáček. Je nás pár rodin, který na Plzeňsku chceme prostě komunitní bydlení. No tak samozřejmě jsem tomu člověku napsal, jsme tady, ekonomika zdrojů, děláme centrum a už jsou u nás, je nás prostě o 8 víc. Chodí k nám na pozemek, pomáhají nám a takhle to prostě vzniká. To je prostě ten přístup, individualita. To bych se rovná i spýtal, lebo to musí mít nějaký systém riadení a samozřejmě není to teraz v těch komunitách taký systém riadení, jak my chceme dosáhnout, ale ako bys, možno, toto by som tak vynechal, že už nebudem to kritizovat, že povedali by sme si, že ano, že je to taká ta cesta k tomu, ale ako im zpropagovat ty systémy riadenia v budoucnosti v té zdrojové ekonomike, kde tam bude open source alebo open access, kde tam bude ten volný prístup. Momentálně máme různé také hybridné spôsoby, jako je Wikipedia, že ľudia do toho prispievajú, alebo navigácia Waze, kde ľudia v reálnom čase niečo, no presne tak, nejaké policajné, ale tiež sú tam nejakí záškodníci, ale väčšina ľudí to zvykne opraviť. Dajme tomu, že na tej ceste, že nie je to tak, ale je to tak. Jak by ste to propagovali, ten nový systém riadenia, ktorý bol v zdrojovej ekonomike? Ja nechci kluci, kde sú mají k tomu. Ja říkám, my to děláme prostě, protože nás to baví, víme, že tam je nějaký cíl, víme, že to bude těžká práce a domlouváme se mezi sebou a komunikujeme. Samozřejmě musíte si nastavit nějaký kameny, kam se chcete dostat, do kdy co chcete splnit, ale to už je zase klasický management, který už je popsaný, vyzkoušený, použijete vědeckého metodu na to, jak řídit takovýhle procesy. Tam nemusíme nic vymýšlet, my jenom prostě použijeme to, co už je. Třeba jsem teď v kontaktu s člověkem, který dělá 15 let v rafinérském průmyslu a právě zlepšuje takovýhle procesy, co se týče tohohle managementu, tak on hledá prostě cesty, jakým způsobem to všechno zefektivnit tak, aby těm lidem se co nejvíc ulehčilo, ale zároveň jste měl prostě nějakou stopu toho, co děláte, měl jste ty odezvy zpátky tak, abyste věděl, že se všechno děje. Teď zase jenom prostě se dáme dohromady, já už s nima jsem v kontaktu s těma lidma, který nám řeknou, mají to vyzkoušený, mají to ověřený a zase to plujeme jenom dál a dál. Takže aplikovat věci, které už tady máme. Není třeba vymýšlet nic jiného. A ještě by som možná takovou otázku předtím, než vám už by som a potom dal posledné nějaké slova, že byste to nějak ještě k lidem chtěli zhodnotit, alebo že byste chtěli dát nějaké ty závěrečné svoje také nějaké, ne, že proslov se to hovorí, alebo podobně. Čo si myslíte o edukačných materiáloch, systému TROM, lebo vieme, že projektu Venus pomáhal istý Tio, ktorý robil na magazínoch, neskôr sa oddelil, jeho magazíny sú teraz vlastne už podelené troška inak na jeho stránke iba,
sem tam robí nejaké video vo voľnom čase, len aj on sám hovorí, že je veľmi časovo vyťažený. Ale čo si myslíte o týchto jeho materiáloch, ktoré sú dosť príbuzné projektu Venus, už len tým, že v minulosti aj bol jeho súčasťou? Ja si myslím, že nemá cenu sa tady vôbec škatulkovať na Tron, Zeitgeist, Venus. Prostě jestli je ta myšlenka dobrá, ten základ je ekonomika zdrojů, tak se pojďme domluvit, jakým způsobem na tom budeme pracovat, ideálně bez toho ega. Protože proč mi pořád bychom někam měli spát svý ego? To si můžeme vyřešit tamhle v posilovně nebo na hřišti, zahrát si hokej, ty lidi budou spolu soupeřit, ale můžeme soupeřit v přátelství i v tom, že někdo bude lepší a něco se mu povede dřív než tomu druhému. A zároveň my mu to budeme přát, že se mu to povedlo, protože víme, že se najednou máme všichni zase něco lidí, protože on vymyslel fakt nějakou skutečnou superovou věc, jako pan Tesla třeba, který nám tady dal střídavou energii a prostě žijeme z toho do dneška. Kdyby se nezavřeli jeho vynálezy a nápady do skřínky někam před 100 lety, tak jsme dneska už možná ve vesmíru. To máš ty, čo si myslíš o těchto Tron a podobně? Myslím, že tyto Tron magazíny a dokumentární videa jsou celkom dobré, protože a zachádzajú do väčších detailov a sú, je to akýsi súhrn tých tém ako jazyk a monetárny systém, trhový systém a podobné problematiky, s ktorými sa zaoberá aj projekt Venus. Čiže ak niekto má čas a chuť, tak určite. Matej, ty by si k tomu niečo aj dodal, lebo ty viem, že ty si aj prekladal mnohé materiály, takže... Prekladal som to, čo písal Tio a ľudia okolo projektu Venus. Hej. Takže sa odčlenil, ale to, čo povedali chalani. Okay. Určitě dělá dobrou práci, prostě, jestli tuhle myšlenku šíří dál, tak je to prostě ono, jak se pak ve finále domluvíme, jestli to budeme nějak nazývat nebo ne, přece úplně jedno. Důležitá je ta práce, to, že tomu dá nějakou tu energii, tak aby to dostal mezi lidi. Já bych samozřejmě takto chtěl poděkovat, keď to bude nás známe náhodou, že... keby mu to niekto aj preložil, lebo práve vďaka nemu a práve vďaka pánovi Freskovi som sa aj ja sám dostal k tomuto zdrojovej ekonomike, lebo to boli pre mňa tie inšpiratívne materiály, ktoré mňa z toho môjho sveta, ekonomie, manažmentu, z ktorého som ja vlastne vyšiel, k tomuto prepracovali, čo je úplne diametrálne odlišné, lebo tam je to biznis všetko a tu je to úplne niečo bezpeňažné, blížiace sa možno pomaly, niekto hovorí, že komunizmu, niekto hovorí takému spôsobu, systém, takému systému, ale je to predsa niečo iné. Tým som to chcel povedať. Dobre, tak dal by som také záverečné slova, alebo odkazy, ktoré by ste chceli dať ľuďom. A mohli by sme začať tebou, Matej, že čo by si chcel ľuďom odkázať, alebo či chceš mať ešte nejaký komentár k tomuto celému. Nepoľavujte na tej práci a žijte to ďalej. Proste čím viacej, tým lepšie. Čím skôr, tým lepšie. Ja by som chcel poďakovať každému, kto prišiel, že si dal tú námahu, aby tu bol a sme sa rozprávali o týchto konceptoch a veciach a prehlbovali si takéto pochopenie týchto vecí. Ja súhlasím s klukama, jenom chci dodať, že proste opravdu je čas začít něco dělat. Já myslím, že jsme si všichni asi uvědomili, že to opravdu nefunguje, ale musíme něco udělat dál zatím, jinak se nic nestane. Buďme my tou změnou, kterou chceme vidět na venek. A všechno půjde. Keď se budou chtít lidé nakontaktovat na teba a pomoct té komunitě, kterou zakladáš, věděl bys jim povedat, že kde a jakým způsobem nás se na teba tam jsou to naše TVP, Support Česká republika, tam nás můžou kontaktovat, kdokoliv napíše. Máme i Venus Project Plzeňsko, ale tam jsme jakoby uzavřená skupina, protože tam řešíme ty úkoly, věci, komunikuje tam nějaké věci, takže, ale každý je tam zvaný, jestli někdo projeví zájem, není to nic tajného, jenom prostě chceme, aby tam ty lidi byli ty, kteří něco vědí a mají zájem něco dělat. Já bych jen dodal, že my na Slovensku máme podobně stránku Projekt Venus Slovensko, mnohí to poznáte, asi jste se dostali na tuto konferenci cez ňu. Momentálne má iba okolo nejakých 5000 fanúšikov proti iným stránkám Facebookovým, ktorým som mal možnosť adminovať, ktoré boli 10 tisícov, tak nie je veľká, ale je tam veľká spektná ako keby tá interakcia, že vidím, že okrem možno nejakých tých poznámok, ktoré sú čisto iba o texte, tak na tie obrázky a podobné videá reagujú desiatky ľudí celkom, že je to celkom dosť veľká interakcia, že takisto nám tam môžete napísať.
myslím, že okrem mňa je tam Tomáš, Boris a ešte aj Matej. Ako takto štyria sme, ktorí sa momentálne staráme o tú stránku. A takisto máme na Facebooku skupinu, myslím, že je to TVP Slovenská republika, alebo takto nejak. Dá sa to nájsť cestu TVP Slovensko, dá sa to nájsť aj cestu webovú, či Facebookovú stránku, tú skupinu viete nájsť, lebo sú prepojené. A ešte tam je otázka. A možná ešte môžu nabídnout komunikační kanál Mumble, ktorý spravujeme ako hnutí Zeitgeist. Věřím, že sa tam určite zapojí i kluci z Venus projektu. Třeba my v rámci Pícagesta máme každé pondělí od 19.30 pro veřejnost setkání, od 20.15 máme technické záležitosti, do kterých se můžete taky zapojit. Teď po diskuzi to nabídnu tady i kolegům z Venusu, předpokládám, že to využijí. Mumble je v podstatě komunikační klient na bázi open source, je to klient a server, takže vy si nainstalujete jednoduchou aplikaci, která je v češtině, připojíte se, nastavíte si sluchátka, je to něco jako Skype, akorát to žere méně. Méně dat, takže se dá připojit odkudkoliv i s pomalým připojením. Další komunikační kanál, kam se můžete připojit, je diskuzní fórum Interforum, je to na adrese interforum.cz. Tam předpokládám, že se také kolegové zapojí v Interforu, bude zveřejněné toto video z této akce a budou tam i zveřejněná ta témata, ty jednotlivé přednášky, do kterých se budete moct zapojit. Jedná se o lokální naše komunikační kanály, není to žádný globální, kde vás někdo může zablokovat, protože řeknete nějaký názor, který se někomu nelíbí. Tady prostě pokud se dodržují nějaký základní morální a etický pravidla, slušnost, tak se to tak nějak bere a můžete tam pokládat dotazy, eventuálně argumentovat. A já tam funguji tím způsobem, že pokud vy položíte dotaz, tak zkontaktuji, pokud tam není zapojená teda na osoba, tak já osobně zatím, protože tam toho tolik není na práci a štěstí zatím, tak zkontaktuji toho konkrétního člověka, kterého se ptáte a on by vám měl odpovědět. Nakonec, pokud položíte dotaz, já zkontaktuji toho člověka, několikrát mu to připomenu a on neodpoví, tak neodpovědíte také odpověď. Takže to je jeden z komunikačních kanálů. Dál teda TVP Support je předpokládám teda facebooková stránka. Kdyby vás cokoliv zajímalo, tak a nevěděli, na koho se obrátit, můžete použít mě, já se jmenuji Martin Bem, na stránce cygeistmovement.cz v kontaktech je na mě telefonní číslo e-mail. Můžete mi položit dotaz, že vás třeba zajímá sokolelní Venus projektu, já už zjistím, kdo na to téma přednášel a dám vám kontakt na toho daného člověka z toho Venus projektu, abyste se s ním mohli spojit. Taková asi nejjednodušší cesta, abyste nevěděli, koho v jaký věci kontaktovat. Jinak asi zatím vše, zbytek bude potom ve videích. Ja by som ešte dodal mnohé veci, lebo som zabudol také tie možno základy, na ktorých ešte sa momentálne pracuje. Na Slovensku prekladáme najčastejšie kladené otázky od projektu Venus, lebo na stránke hlavnej je okolo 109, niektoré sú rôzne, niektoré majú dve až štvorky, niektoré sú iba pár viet. Momentálne sme okolo 60. tej otázky, toho čísla. Čiže možno do konca prázdnin, alebo neviem, lebo ideme celkom rýchlo, ja to troška žením, tak je možné, že aj možno do konca prázdnin, alebo do konca septembra by sme to už celé dokončili a my to postupne posúvame aj tu kolegovi do Čech a on to preloží samozrejme do češtiny, lebo predsa čeština je o niečo iná než slovenčina a tým ľuďom sa to lepšie číta, aj tým mladším, viem, že mnohé mladé deti. Mladší některý jsem se dozvěděl, že nerozumí slovo. Dokonce. No. Což pro mě je teda úplně nepochopitelné. Někdy je to někde potom, je to někde od toho roku 86. a dál. Mají to jsem já s tím problém. Tak to se těžko dá nahradit. A dál. Čiže přece bude to lepší, jak to bude v češtině. Jinak ještě novinka z Mutí Zeitgeist, kromě toho, že máme dubbing na Moving Forward, což je film posun vpřed, správně přeložený, tak momentálně dokončujeme, zítra by nám měl přijít výsledek ke korektuře nebo k závěrečné korektuře na film Addendum, ten by měl být také brzy s dubbingem. Tohle to jsme zjistili, že je potřeba udělat ten dubbing. To je zajímavé, že ho už inzerovali asi před dvěma týdny na Zoomu. Prima Zoom, že budou, a já jsem říkal, Prima Zoom? Ještě, no jistě. Já jsem neviděl, ne, CS film, ne. Pardon, Kinosvět, pardon, asi to pojďme. Jo. Ale co se týče, mě v tu chvíli došlo, ještě nemá překlad. No, oni toho vyzerovali na své televizi mnoho a potom to vůbec nedávali v ten čas. Kinosvět je taková kapitola sama o sobě, takže možná se s nimi zkontaktujte, sami zjistěte, jak funguje, já tady o tom nebudu mluvit. Ale doufám, že v celém nejbližším termínu, aspoň na zítřek, máme slíbení tu korekturu. Věřím, že do konce prázdnin, doufám v to, protože samozřejmě na tomhle dubbingu běžně tady ta práce trvá, podle mých informací, podle studia Budíkov, co mi dali zhruba 14 dní, 3 týdny, a my to řešíme momentálně se společností
rok a půl, jo, hodně se říct, jsou s tím docela problémy. Ale už snad to dotáhneme do konce, takže addendum bude v češtině s českým dubbingem a díky téhle záležitosti se na to podívá samozřejmě mnohem více lidí. Lidé dneska mají potíže s titulkami, i když jsou správně napsané, srozumitelné, tak ale stíhat to číst a tak dál, jsme pochopili, že úplně není úplně ideální, takže pracujeme na dubbingu. Pracuje se pak i na dubbingu Kultura v úpadku, což je šestidílný seriál Petra Josefa. Následně plánujeme přeložit i první film, ten reprocesorovaný The Movie, do dubbingu teda, titulky jsou. A pak se tady máme rozjednáno už s Jakubem i nějaké ty filmy z Venus projektu, třeba ten dnešní, který jste dnes viděli z titulky, tak tam bychom také měli zájem ho dubovat. Tam pak záleží, jak se domluvíme potom s Venus projektem, jestli oni to pustí, ty práva, jestli budeme moct a do jaké míry. Já bych jenom dodal, my na Slovensku plánujeme nadabovat film The Choice is Ours, volba je na nás. Dneska jsme to tu nechceli pustit, protože to trvá hodinu 36 minut. To je ta rozšířená verze. To je ta rozšířená verze a to by vás fakt možno ubilo. Ta je hezčí. Ta je dobrá. Je to možno lepší dokument, odporučám si to pozrieť, najdete to na YouTube. Ale to je stránka. Ano, je to české titulky, myslím dokonce nevím, či je slovenské, dnes jsem si teda jistý. Čiže toto plánujeme nadabovať. Keby ste sa chceli niekto podielať na tomto, tak nás môžete kontaktovať cez tú stránku alebo cez tú skupinu na Facebooku. Je to možné, pretože jeden náš kolega, ktorý tu dnes nie je, on je z Hore Hronia, tak momentálne zhromažďuje nejaké tie technické materiály a tie technické prístroje, s ktorými by sa to dalo veľmi, veľmi rýchlo a veľmi dobre nadabovať. Už mal zohnal človeka, ktorý by nadaboval Freska, že má podobný hlas tej vekovej kategórie, čiže... 100+. Toľko zase nie, ale akože myslím tú vyššiu kategóriu... Je starší. Starší. Dôchodca, tak to myslím. Toto je tiež tá možnosť. A ešte je tu jedna vec, ktorú na Slovensku robí momentálne preložil Matej Kotian knihu. Pár ľudí mu pomohlo, ale viac menej to zvládol celé on sám. A tam by mohol on ešte, aj keď už mal posledné slovo, ešte by mohol k tomuto niečo dodať, aby ste vedeli, jak to na Slovensku momentálne stojí s knihou, pretože sú ešte ľudia, ktorí aj čítajú. A predsa aj pre mňa osobne by bolo dobré si to prečítať diele v angličtine, lebo už sa dá zohnať akože zadarmo niečo v angličtine na nete, ale predsa Zeitgeist, čím projekt Venus to predáva ešte stále, pretože z týchto kníh on financuje aj tie svoje centrum, ktoré má na Floride, aj ďalších vecí, ktoré predáva, financuje iba toto zatiaľ momentálne. A preto by som chcel ešte aj nech Matej povie niečo o tomto. Môžu jenom dodať? Ještě bych dodal ty titulky Garendu. Jsou nové titulky, protože se dělal ten dubbing, takže vlastně to se dělalo tak, že vlastně se vytvářely nové titulky, takže byly tam spousta chyb, takže jsou teďka v tom filmu uvedeny nové titulky. Je to opravený a pak teda následuje dubbing. To je jedna věc. A teď mi vypadlo, co jsem chtěl, to druhé, ale ještě se zkusím. No tak úplně the best that money can buy, čiže to nejlepší, co si za peněze nekoupíte, je už preložené s najnovšími updatemi, ktorým došlo asi pred 2 týždňami, lebo už je aj 8. verzia od roku 2002, kedy vyšla prvá. Tu s Tomášom som sa vlastne podielal, že sa vlastne viac menej že prekladá a Tomáš po mne koriguje a viac menej sa striedame na tom, lebo je s tým kopec roboty. Takže neviem v akom časovom horizonte, kedy to bude vydlačené, možno rok 2018 by bol fajn datum. Hej. Ono potrebuje prejsť už len možno dvakrát korekciou a potom ešte takouto finálnym prečítaním, či to sedí po tej semantickej stránke a potom môžeme posunúť viac menej aj ten slovenský preklad do Česka a že by sa to A na Slovensku máte aj už vy dvaja napríklad vytipované, jak by ste to distribuovali, jakým spôsobom by to išlo? Zamýšľali ste sa nad tým? No, až tak ďaleko sme sa nedostali. Nie. Toto je ešte vidva budúcnosti. Chceme to najprv uzatvoriť kapitolu prekladania a potom, keď už to bude, že finálna verzia, až potom sa bude riešiť. Každopádne, neviem priezvisko, ale istý pán Ray, ktorý pracuje
na Floride v projekte Venus, tak toho pravidelne informujem. Informoval som ho tento posledný víkend, že už to máme dokončené, kompletný preklad. Zagratuloval nám, že skvelá práca chalani a teraz už len dotiahnu posledné také tie úpravy a uzavrieť to. Já jenom doplním, ten pane Ray, to je koordinátor překladatelských a lingvistických týmů. Globálně prostě, jo, takže je to takhle právě ta spolupráce. Já jsem od kontaktu pro Českou republiku a takhle se právě komunikuje, že budete mít taky svýho. To je přesně tak, jestli předáme ty informace, je to globálně koordinovaný, abyste si nemysleli, že ty týmy dělají něco hektický, tak každý samozřejmě tým má svoji myšlenku, známe ten svůj národ, známe prostě ty lidi okolo sebe a víme, jakým způsobem asi by to chtěli slyšet. A to se samozřejmě komunikuje pak s nějakou tou globální lineou, tak aby to opravdu mělo nějaký drive. Ještě k ten překladu bych dodal. My jako hnutí teďka řešíme, kdo přeloží knihu, novou knihu Petra Josefa, kdyby někdo chtěl si vzít na starost překlad z angličtiny do češtiny, jmenuje se to Hnutí za nová lidská práva, myslím, že Martina. Takže to je otevřená otázka. Máme sice teďka novou jednu vynikající překladatelku, ale protože je to všechno dobrovolná činnost, ta zase pracovala na těch překladech filmů a má to taky hodně, takže ta je opravdu výkonná, ale přesto všechno chce teďka nějakou pauzu, tak uvidíme. No. Prostě, možná prostě, malá motivace? Ona říkala, že jo, ale... Ne, možná malou motivaci no, překladu, no. Co některý potřebujeme. Když jsme překládali příručku definice hnutí Zeitgeist, tak jsme vlastně hodili mezi lidi informaci, že jako spolek můžeme dát potom do jejich životopisu zkrátka nějaké vyjádření, nějaké doporučení, že pro nás ten člověk udělal tuhle tu práci. Tak na tohle to se chytli právě někteří lidi, studenti například různých škol a pomohli nám výrazně s tím základním překladem, pak my jsme to jenom skorektorovali a vydali. Takže tahle ta nabídka tady je pořád, pokud by se našel nějaký dobrovolník, kdo by nám pomohl s překladem. V podstatě nejenom této knihy nebo videa nebo kteréhokoliv materiálu, tak je možno se vlastně vděčit aspoň tím penězi nemůžeme, ale můžeme nějakým tím doporučením oficiálním, protože vlastně, aby jsme mohli financovat některé věci, tak samozřejmě jsme také museli založit spolek zapsaný, takže veškeré ty příspěvky, které do toho jdou, tak se vkládají do té naší práce a zároveň jako spolek, tak můžeme vydávat nějaká ta vyjádření a doporučení třeba. Tady by byl by základní příjem, aby většina lidí mohla dělat to, co opravdu chce, a to by se to rozjelo. Že jo, fakt, lidi řeší peníze a nemají čas. Tak momentálně, keď ještě něco chcete povedať, můžete, ale potom, keď ne, tak by jsem to mohl ukončit. A poděkovat všetkým. Nevím, či ještě chcete něco povedať. Dobre, tak já by som vás týmto hlavně vám poďakoval, že jste se dneska zúčastnili a že jste vůbec merali cestu do Brna. To je velmi také aj pre nás, že ľudia o tom nějak něco mají záujem a keď někdo přijde z nějaké diálky, predsa je to něco. Musel venovat tomu svoj čas, nějaké peniaze na cestu a podobně. Ještě nežijeme v té zdrojové ekonomike. A predsa hlavně za to by som vám teda poďakoval, že toto ste boli ochotní obetovať. Ďalej by som vám chcel povedať, že boli tu spomenuté nejaké možnosti, ako nás nakontaktovať, kde môžete pomôcť, tak budeme radi, ak sa vlastne zapojíte alebo s nami budete ďalej v kontakte. Takisto by som vám rád povedal, že ak budete mať niekedy nejaký nápad alebo niečo, neváhajte s tým nás kontaktovať. Ak nám budete vedieť s niečím pomôcť, nakontaktovať nás na nejakého človeka, ktorého by to zaujímalo, ktorý by vedel s tým pomôcť, takisto to spravte. A s tým môjim poďakovaním, to je také všeobecné pre vás všetkých, ale myslím to naozaj, že na každého jedného, lebo tváre si pamätám, takže zhruba aj osobne to berte, že ďakujem. A takisto možno aj chalani chcú poďakovať. To rozhodne, ďakujeme. Ďakujeme, že ste si dali čas. A Martinovi ďakujeme za techniku.